V Stuttgartu tak dělali. Tady jezdil někdo v přeskáčích v tom autě. Ale my se jich doprošujeme, aby nám prodali auto. Oni vůbec jako nemají zájem prodat auto. Originál Porsche, ty vole. Ahoj kubrťáci, je leden, tady mrzne jako vlázen, podívejte se, jak už nám zamrzá voda. A já mám pro vás recenzi jednoho automobilu. Před 4 lety jsem svýmu kamarádovi, který žije v Německu, původem je Čech, koupil Mercedesa od Turka. Bylo to někdy 8. měsíc 2019, auto stálo 13,5 tisíce euro. Tenkrát v té době my jsme moc nekupovali auta ještě od Turku, kupovali jsme spíš jenom od Němců. A byl to první takový risk, byl to pro našeho kamaráda, měl takový, dá se říct, nižší rozpočet. Tak jsme si říkali, co se z toho auta vyklube. Uběhly 4 roky a mám tady pro vás recenzi. Nebudete tomu vůbec věřit, jak to auto fungovalo. Tak, pojďte se podívat, budu vám k tomu povídat a ukazovat. Takže když jsme to auto šli koupit, tak mělo najet to nějakých zhruba 220 tisíc kilometrů. Servisku moc Mercedesu, myslím, nemělo. Turek si to servisoval sám, měl to pár let předtím, teď už by vám to asi nedohledal, ale myslím, že to ani není důležitý, měl to třeba 4 roky, tuším. Pojďte se podívat, jak to auto vypadá s nájezdem 100 000 km a po 4 letech využívání a používání. Takže jsme ho kupovali, mělo na to 220 000, teď má nějakých 320 000 na toto auto. Je to z roku výroby 2013, nicméně tamhle vedle jsem vám postavil auto z roku 2020, který jsme přivezli tenhle týden, který už je s hybridním motorem. Pojďte se podívat, jak jenom minimální zlady se vlastně odehrály na té karoserii, jak to auto si je pořád podobný a jak nesnižuje tolik cenu toho automobilu dál, a přestože to je o 10 let novější model. Chci vám říct, a co mě překvapilo, jak tohle auto funguje. Vybrali jsme ho tenkrát, je to s označením E200 diesel, to znamená, je v tom takový ten motor OM651, je to takový ten 2143 obsah, co se často dělal v biturbu, je to takový ten prostě klasický čtyřválec s označením 200, 220, 250, CDI, je to vlastně motor, který se dává do všech možných modelů. Já ho ve svém modelu mám taky v GLEčku, víte to, že ho dlouhodobě s ním mám jakoby zkušenost. Ale tohle auto sleduju díl ještě než moje auto. Když jsme to auto přivezli, tak krátce po nějaký době se na autě ztratila voda. Luboš to byl takový trošku panický, volal nám a my jsme mu říkali, hele, vůbec to neřeš, zaskoč si u vás do Mercedesu, on bydlí kousek od hranic a ať ti řeknou, co s tím autem je. Chyběla někde na motora nějaká záslepka. Dali tam jenom záslepku, doplnili to jakoby nemrzkou a auto od té doby jezdí dál. Myslím si, že tenkrát cena té opravy byla určitě do 10 000 korun. Že i Luboš to byl docela překvapený, že tolik neplatil. Koukám, že tam nechal dodělat plašičkun, myslím si, že tenkrát tam nebyl. A víceméně s autem nebyl žádný problém. Myslím, že někdy před 2 rokama jsme mu akorát řešili v Čechách, auto mu hůř jelo, tak jsme mu tam, jakoby auto kouřilo, nejelo, tak jsme mu dali do servisu a byla jenom špatná hadice od turba, tak ta se měnila taky. Pak si pamatuju, že mi Luboš říkal, že někdy před 60 000 km nechával udělat průplach převodovky a výměnu voleje v té převodovce. Nicméně od té doby auto všechno funguje. Teďkon krátce na tom autě se nám rozsvítila kontrolka motoru. My se mu to si nezda budeme napíchnout, byly tam nějaký starší i chyby takhle v tom motoru, takže jsme všechno promazali, počkali jsme se, až se rozsvítí kontrolka znova a napsal nám to filtr pevných částic. Takže my vlastně teďkon budeme řešit Lubošovi první závodu na autě ve 320 tisících kilometrech. A je to filtr pevných částic. Vzhledem k tomu, že už auto má na je to 300 tisíc, tak ho necháme celý vyčistit. A my děláme běžně to, že se to auto vyndá ten filtr pevných částic a pošle se do, my to posíláme do MRO auta na vyčištění toho filtru. Stačí jim to poslat, oni to vyčistí, pošlou vám to zpátky. Ale vzhledem k tomu, že s nima máme jakoby dobrý na standardní vztahy, tak oni nám to i vyndají ten filtr, vyčistěj a vrátí nám ho na auto. Takže z tohohle uvidíte záznam, kdy tam pojede Davut, ukáže vám, jak se čistí ten filtr a jak to celý probíhá. Jsem vyjel z Prahy a jedu v nouzovém režimu. A víte proč? Protože jedu do Ostravy do firmy MRO Auto, s kterou spolupracujeme částečně a budeme čistit filtr pevných částic tady u toho Mercedesu,
který je od našeho kamaráda a spad mu do nouze, takže já se tady ploužím 100, 120, někdy, když je hezký vítr, taky 130. Zatím mám spotřebu 7,7, byl jsem asi 150 km teprve. Už si tady bere mechanik auto, tady je ta mašina. Jsem na tom moc vědavý, na celý ten proces. Všechno vám tady jako natočíme, uvidíte, jak to probíhá, protože čím dál tím častěji se vlastně setkávám s tím, i já, i od svých zákazníků, i s Davidem, co nám říkají, že se ty filtry prostě zanášejí. Teď se bude vyndávat vlastně to DPF-ko takhle spodem. Indukční nahřívač, takhle to vlastně usnadňuje práci. Tady člověku nahřeje vlastně jenom to místo a nezlomí se tam šroub. A on to pak vlastně nahřeje a už to bude krásně povolit. Tak. A už se vyndává miminko. Zajímavá věc. A teď to pojede cca třeba hodinu, hodinu a půl. Teď jdeme vyzkoušet, jestli všechny systémy budou fungovat. Čidla, bylo se tam nový čidlo. DPF už je zpátky vyčištěný, tak jste viděli, jak se to čistí. Jsem zvědavý, co ukáže diagnostika, jestli to všechno bude fungovat. Teď se tady díváme, takže v podstatě filtr nebyl až tak zanesený, ale byl tady problém ve snímači toho diferenčního tlaku. Tak se to povedlo. Dobrá věc. A Prokotol nám vyšel dobře. Perfektní kluci. Děkujeme. Takže já už jsem kousek před Prahou, asi 80 km. A jedu teda s vyčištěným DPFkem a hlavně s vyměněným tím čidlem. Jedu za 7,5 litru, což je jako podobný to, co jsem měl do Ostravy. A zrovna mi někdo volá, vidíte to. A v podstatě ta spotřeba je hodně podobná. Já jsem čekal, že tam bude nějaký jako sakra rozdíl a není. Jedu podobný styl jízdy, jedu samozřejmě předpisově, jako jsem měl tam, tak tam jsem musel jít skoro předpisově, protože jsem to měl v nouzi. A ta spotřeba je hodně podobná. Jinak auto jede dobře. To dvoustovka, CDI a já s tím nemám problém. Jako. Když s tím nechcete extrémně závodit, tak to auto jako je fajn. Pojďte se podívat na ty auta, jak jsou obě hezký, jak si jsou podobný a jak jsou to zajímavý auta. Protože za mě je tohle tip na auto střední třídy. Vy se mi totiž často ptáte, jestli si máte koupit BMW, jestli si máte koupit Mercedes, anebo moji jako nejvozenější značku, což je třeba Volkswagen Passat, anebo v ekvivalentu k tomu buď Škoda Superb, nebo Škoda Octavia. Tyhle značky všechny já mám rád, ale vychází mi z toho, že ten Mercedes je vlastně nejspolehlivější. Je to jako těžko k uvěření, ale je to nejspolehlivější. My jezdíme s Mercedesem často na servisy do Německa, kde to stojí běžně jako na každý jiný auto. Záleží to na každém, ale i ty auta jsou lehce servisovatelné. Takže není problém, kam se s tím zajdete. Ještě mi řekněte popravdě, kdo pozná rozdíl mezi těma dvouma autama hned na první pohled. Já když se na ně podívám, tak by vám úplně hned nahned neřekl, jaký je v nich rozdíl. Přitom tohle auto dneska má cenu, řekněme třeba 300 tisíc a tohle má cenu milion. Vypadá pořád stejně, mně se tohle líbí, protože vám to pořád zachovává cenu toho automobilu. Že vám to auto tak rychle nestárne, že jezdíte s autem, který je spolehlivý a nemáte důvod ho měnit, jenom z důvodu toho, že udělali nějaký jako nový model, který je výrazně jiný a chcete zase být jakoby in, chcete zase, aby vaše auto vypadalo moderně. Dá se říct, že opravdu ty auta obě na první pohled nevypadají až tak moc odlišně. A to je to kouzlo těch menších updateů na autech. Vlastně Mercedes jednu dobu měnil hodně vzhledy a už to zase nedělá. Audi se dneska chová stejně. A ty auta i mají vlastně svým způsobem dlouho svoji cenu. Pojďte, já vám zaberu něco z toho interiéru, ať se na to můžete podívat. A ještě vám tady dám technický údaj od těch aut, od obou aut. Tohle je označení 200 CDI a to druhý je označení 300 DE. To druhý je vlastně hybridní dieselový pohon, je to 2 litr čtyřválec a tady je jenom 2 litr jako 2.1 čtyřválec v tom autě. Pojďte se podívat, máte takový ty kožený vodolný sedačky, taxikářský sedačky, pojďte se jak vlastně se podívat, jak ve 320 tisících
není nic na autě poškozený ve stylu ošáhnej volant, prosezený sedačky. Je to zvláštní, že to takhle funguje. Jinak samozřejmě Luboš je můj kamarád, je příznivce i mýho programu. Podívejte se, kam on si dal voňavku, protože mu vepředu moc zvonila, teď má vánoční voňavku, kterou lidem dáváme, a vlastně Luboš to rozlouskl hned. On říkal, já to nechci mít na předním okně, tak si ji dal takhle do zádu. Správně by i měla být takhle vzadu svým způsobem. Tak. Pojďte se podívat, obrovský kufr, kde se vám vyjde všecko, tady má ty kabely, že mu to potom jinou nechytlo, aby se to nastartoval. Luboš je s tím autem nadmíru spokojený, protože říkal, že s tím to auto nemělo žádnou investici. A mě auto, který má první větší investici, a to je vyčištění filtru pevných částic po 4 letech a po 100 000 km, docela fascinuje. Ale fakt se pojďte podívat ty sedačky, jak vypadají. Jak vypadá vlastně volant, jak nevošahaný je volant. Jak auta z roku 2013 byly kvalitně vyrobený. To auto není nějak čištěný nebo připravený. My jsme s Justinem projeli jenom myčkou, aby to bylo čistý. Ale podívejte se, jak kvalitní to auto je. Jak kvalitní dokáže Mercedes udělat auta. Jak vypadá auto ve 320 tisících. Tady je jenom špinavý. Nic není poškozený. Je to fakt jako fascinující pro mě. Je to dost opomíjená tady ta značka. Málo kdy někdo začne tím, že chce vůbec jako Mercedesa staršího, protože má vždycky strach z cen servisu a z údržby, ale jak vidíte podle Luboše, to tak špatný není. A vlastně já už dlouhodobě říkám, že ty čtyřválcový motory vůbec nejsou špatný, abyste se jich nebáli a klidně si je do aut koupíte. Pokud jezdíte jenom dálnice, tak se pro vás samozřejmě hodí šestiválec. Pokud taháte vlek, karavan nebo něco takového, tak pak je lepší šestiválec. Ale na běžný použití kolem baráku, jak se říká, úplně bohatě ten čtyřválec stačí. Hlavně Mercedes z nich má hrozně dlouhou historii a dlouho je dělá. Já tenhle motor víte sami, znovu se opakuju, ten 2143 obsah mám rád ve všech autech. A fakt i sám ho jezdím. Teď jsme dostali kola k tomu, pamatujete si nákup tohohle auta. Zase to auto se zárukou. A vlastně víceméně jenom jiný zadní světla, tady mě fascinuje, mimo té podložky na SPZC, mě fascinuje, jak jsou to dělané hvězdy, protože vždycky Mercedes se spojuje s hvězdou, vždycky Stern jako hvězdy, jak jsou tady hvězdičky vlastně v těch zadních lampách. Je to taková drobnost, ale mi se to hrozně líbí. Přitom se fakt podívejte, že to auto není až tak moc jiný, jako ta předchozí generace. Jenom v takových detailech je prostě víc vychytaný, mimo toho předního displeje, který je obrovský, který už nový auto prostě mají, kterýmu se už víceméně nevyhnete, tak to auto není o tolik jiný. Jízdně je mu hodně, hodně podobný. Motůrek, jak nic. Ne, už je veliký. Už je veliký na to, je to čtyřválec. A ještě se mrkneme, jak to tady hezky vypadá u té řeky. Já jsem fascinovaný takovouhle krásou těch automobilů a líbí se mi se je prostě prohlížet. Fakt se mi to líbí. Jak dopadla oprava filtru pevných částic na Mercedesu. Takže ve finále mu nic nebylo. Filtru pevných částic nic nebylo. Jako vážně. Odvezli jsme ho do MRO auta. Oni tam vlastně mají dílu, na který to dělají. Ale my jsme ho tam chtěli původně poslat, protože oni je čistě jenom ty filtry, na to mají tu větší kapacitu, nemají tak velkou dílnu, aby všem mohli čistit filtry pevných částic, ale oni řekli, přijďte, se na to podíváme. A jak už jsem říkal na začátku, vždycky filtry pevných částic bývají s něčím spojený. Takže tady nám to psalo tlak redučního čidla od Boše. My vám tady ukážeme ten díl. Ten díl stál 700 korun. 700 korun stál ten díl. Ten se vyměnil, je filtr pevných částic až tak špinavý nebyl, přesto jsme ho nechali vyndat, nechali jsme ho vyčistit, auto má na to 320 tisíc a chtěli jsme, aby bylo vlastně jako novej a to už teďkon je, nebo prostě je vyčištěný, je v perfektním stavu, ale řekli mi sami, že to úplně nebylo nutné udělat. Když si vemte, že naftový Mercedes má 320 tisíc na to a není potřeba měnit nebo čistit filtr pevných částic, protože když ty filtry pevné části jsou dobrý a fungují, tak fungují hrozně dlouho. Hrozně dlouho. Já vám nemůžu říct, kolik je konkrétně životnost takového filtru na takovémhle autě. Nemám tu zkušenost, ale vidíte, že ve 320 tisících byl filtr dobrý. Bylo špatný jenom čidlo za 720 korun. Takže tady jste viděli, jak jsme dělali celý servis, jak se nechalo vyčistit ten filtr pevné částic. Pokud máte s ním problém, že to poslat i do MRO auta, když se to nemusíte bát. Ale za mě je tohle ojetina číslo 1 a je to pro mě. Za mě je to lepší ojetina možná než koncernový Passat nebo
Oktávka nevím, oktávku mám taky hodně rád, ale než si třeba koupit Audi, no třeba A6, tak já bych si radši koupil možná Ečko. Já si myslím, že to Ečko je asi spolehlivější, nebo aspoň tak mi to vychází. Protože opravdu náš kamarád Luboš na 100 000 kilometrech neřeší skoro nic na tom autě. Za nás je to skvělý. Je to skvělý, nebojte se ojetiny, auto má to 320 000 a je v pořádku. Když koupíte takovouhle ojetinu, je důležitý, abyste ji vždycky koupili a měla dobrou servisní historii. To znamená úplně doložený veškerý servis. Ideálně buď z jedné dílny, anebo v tom Německu, a vždycky doporučuješ to od značkovýho prodejce, jakoby, když je to od Mercedesu třeba, jo. Málo kdy se stává, že auto do 200, do 250 tisíc má jenom značkový servis, ale bývá to běžný. A nikdy pak na vás nečeká jakoby zdroj závad. Takže vidíte, že auto od Turka se nakonec vyplatilo, bylo dobrý a funguje. Já jsem si trošku vydělal, učil jsem si auto, že ho Luboše vydám do pořádku a nikdo ho odřel. Nevím, kdo to byl, já ho neodřel. David mi ho takhle postavil před barák, říká, že ho taky neodřel. Nepřipadá mi to jako nová Škoda, která se stala teďkon, připadá mi, že už se to muselo stát, já jsem se autem nikde nejezdil, ale auto jsem si vzal já s tím, že ho dám, že ho opravím, že se ho dám do videa, takže ho teďkon půjde ještě k lakírníkovi, no. Mému kamarádovi Lubošovi počin dál A8 a jedeme dál, no. Auto jelo do Ostravy, nevím, co se kde stalo. Je to taková nevýhoda těch půjčených aut prostě, no. Víte, vám to ukážu ještě jednou. Tady je to prostě odřený, no. Ale nepřipadá mi, že by to byla čerstvá rána, co se jí stala, já jsem to ještě nešťahal, ale jsem si toho všimnul prostě. Tak cvak. A ubělo 14 dní a máme auto opravený. Byl odřený přední nárazník, bohužel se stalo, že nám to David přivez z té Prahy. Já to mám i na fotce, protože moje paní si vždycky nafotí auto, když nějaký přijede, protože přesně tyhle věci se stávají. Stalo se prostě někde v Praze, my se to chtěli nalakovat. Děkujeme našemu servisákovi Jirkovi Mlezivovi, který má tady servis u nás a má servis v Praze na Andělu, dělá nejvíc Audiny, ale dělá i různý luxusní značky, Mercedesy a tak. Děkujeme mu hrozně moc za tu jeho rychlost a za všechno, co pro nás udělal. Jinak můj kamarád Luboš celou dobu měl ode mě A8, ze kterou jezdil, takže vlastně nepocítil nic, má nově nalakovaný nárazník, nic o to nestálo navíc, takže to prostě funguje s kobrtem. Je to hlavně pro vás, pro moje pravý fanoušky, který víte, že to takhle je. Někdy má někdo tendenci mě hejtovat za nějaké věci, tak to vám to jenom točím, abych vám donatočil, jak to celý dopadlo. Takže Luboš dostává zpátky nalakovaný přední nárazník. My milujeme servis Jirky Mlezivy. Když budete mít problém s Audinou, s čímkoliv, napravený servis, nebojte se mu ozvat. Jdu fakt člověk na svém místě, já mám ho hrozně rád. A díky němu jsem řešil spoustu věcí, které jsem v nějakém případě měl k řešení nebo nějaký menší problém s nima. Takže takhle dopadlo auto. Auto jede skvěle, auto jede výborně, předáváme ho Lubošovi. A pokud budete přemýšlet nad tím, jaký auto si koupit, klidně bych se nebál toho, koupit si prostě Mercedesa. Mercedesa klidně s tím starým motorem, s tou 2.1, 220, nebo jak tomu kdo říká. Jsou to skvělý motory, jsou to auta, které najedou přes 300 000 a moc po vás opravdu nechtějí. Hezký dobrý ráno, my vyjíždíme z Nižboru. Vezem dceru do školy, jako vždycky občas. Domčo, jak si sedí v tomhle autě? Jedeme v uvozovkách v levném Mercedesu, který má najeto 320 000. A jsem strašně zvědavý, jak s ním budeme spokojený po cestě. A Libor, je to auto, který moc nechodilo na servis, nic nepotřebovalo, jenom když se koupilo, tak si mu Luboš někam zajel, někde mu tam tekla voda, někde na motoru, něco tam vyměnili, přetěsnili, všechno funguje. Ale vím, že u Mercedesu se kolikrát setkali, tam tekla někde voda. Řekl je pumpa a tak. No. Stává se to tam, my to ani na těch přírubách, já přesně vím o čem. Ale víceméně vlastně on za 4 roky, co to koupil, s tím nic nedělal. Jenom měnil volej a chodili fakt na levný servis. Takže abych to teď zapípal radar vepředu v tom autě. Mě vždycky tady pípá v těch místech i na jiných těch Mercedesech. Já nevím proč, ale vždycky to vyhodnotí, jak by něco bylo, jenom to pípne, píp, píp. Tak, já chci vidět, kolik to dneska bude žrát. My si večer u Luboše tohle auto měníme za A8, ze kterou on celou dobu jezdí. Je to kvůli tomu, že jsme lakovali přední nárazník, který když to měl David v Ostravě, jel na vyčistit filtr pevných částic do MRO auta, tak někdo mu asi odřel ten nárazník, nebo to někde odřel, já nevím, ale vrátil jsem mi to s odřeným nárazníkem. Takže prostě jsme to nechávali lakovat a celou dobu Luboš měl moji A8, tak večer si ji vyměníme, protože Luboš jde do práce přes den. Tak. Jasně. Co je důvod tohle auta? Já tyhle auta dlouhodobě doporučuju,
mým klientům, ať se nebojí koupit tyhle 200, 220, 250 CDIčka, vždycky, jak se tomu říkalo, je to prostě tady ta naftová verze, je to tady to označení 2143 anebo 2148, mě se vždycky plete. Myslím si, že je to 2143 a je to typ motoru OM654 nebo něco takového. A to tady napíšu do popisku videa. A ty motory jsou velmi, velmi spokojený. V Německu s tím vždycky jezdili taxikáři, celý den to vrkalo někde před nádražím a de facto i tyhle auta jezdili taxíky. Takže prostě jsem zvědavý, jak s tím budeme spokojený. Včera jsem to byl večer projíždět a umejt. A neuvěřitelně to svítí, já se ani nevšiml, že už to má ty nový typy těch čoček vevnitř, jako mají vlastně třeba má GLEčko. Já se potom musím podívat do papíru, co to je vůbec za rok, já ani nevím. Já si myslím, to je rok 2013, tohle auto. A opravdu to včera obkreslovalo auta přede mnou a skvěle to svítilo. Já říkám, to není možný, to nejsou Xenony. Protože jsem si myslel, že to je tady ta stará verze, protože to je vlastně takový faceliftovaný starý Ečko, který mu dali nový světla a pak až přišla ta nová generace prostě. Skvěle to svítilo. Je to auto, který se dá koupit od 200, 220, 250 do 300 tisíc. Což je za mě, máme klimatizaci, máme puštěnou. Jsem takový mokrý celý, jak jsem tady zamlžený. Což je jakoby peníz, za který dneska lidi chtějí koupit auto na dojíždění do práce za 300 tisíc, aby jim hodně vydrželo. Proto chci tohle auto otestovat. A chci se ptat Domče, dokud ji tady mám. Domčo, jak se ti sedí v tom autě? Dobře se mi sedí. No. A i tichý to auto, je nebo ne? Je to tichý, no. Za mě třeba daleko tichší než koncern nový auta. Bavím se třeba o A4, nebo se bavím třeba o Passatu, toho hlavně myslím. Nevím proti A6, ale myslím, že to možná je tiší jak A6, no. Oproti Passatu 100%. Nebo Superbu. A je to tiší. A Domčo, prostor je tam dobrý vzadu? Jo, je dobrý. Je to prostě Ečko, je to taková ta střední, jak se vůbec dává, vyšší střední třída, nebo tak nějak, ne? Tak, tak. Ještě tady byla jedna věc, já jsem se málo vyspal na dnešek, protože jsem ještě odpovídal na nějaký hrozný hejty. A chci vám ukázat, jak vznikají hejty. Já jsem to auto včera, protože jsme ho si vyzvedávali od našeho dvorního opraváře, který ho miluje, Mírku Mlezivu, který sídlí v Praze na Smíchově a on nám nalakoval ten přední nárazník. A Jirka bydlí trošku blbě, vzal si to domů a má tam bláto, tak auto bylo úplně totálně od bláta ze spodu. Tak jsem ho vzal na myčku, já dnes se s Liborem to nebavil, my vždycky všechno jedeme v příjem přenosu. A viděl jste můj Instagram včera, Libore, nebo ne? Jo, viděl. No. Já tady zveřejním pár těch hejtů. Já tam nechávám ten příspěvek, najdete ho dneska je kolikátýho? Je únor. Ale... Domčo, kolikátý je dneska? 26. února. 26. února, kdo najde v příspěvku z 25. února na mém Instagramu. Ty amatére, čistý amatérismus. Kubert nikdy moc autům nerozuměl. Také se tam na mě pustili lidi. Já to četl včera. Ale vlastně je 80% a mám totální hejt. Půjdeme se podívat, jak to teďkon voskne, protože to auto ještě teďkon trošku mokrý. Jak jsem to auto zničil tím, že jsem ho měl košťátkem. Je tady nalakovaný přední nárazník a já opravdu vám to natočím. I pokud je poškrábaný, tak vám ho taky natočím. Ale je nalakovaný přední nárazník, takže jestli jsem ho odřel, tak to bude na tom vidět. A teď mi napsali ty lidi, mělo se to rovno vzít drátěnkou na nádobí a tyhle věci. Takže jako je neuvěřitelný, Libore, ono takhle, lidi mi kolikrát píšou, říkají, ty Davide, všechno super, co ty hejty, co to tam máš za lidi? A hejty jsou všude. Libore, den předtím jsem dal příspěvek, kdy jsem vzal A8 a jel jsem zákazníku je prolížit, že se to na večer takhle zhasíná a rozsvěcuje. Cirkusák a tak, ne? To nevadí, to bude v pohodě, tam jsem neměl hejty. Ale prostě jsem vzal telefon, takhle jsem 10 vteřin natočil auto, který se zasne, rozsvítí, dal jsem do toho hudbu, měl jsem 1000 lajků, super, kára, super, super. Takže protože jsem neudělal vůbec nic pro A8, jenom jsem vzal zákaznickou A8, natočil jsem ji, tak jsem dostal hodně lajků a jsem dobrý. A to, že jsem vlastně vzal a ručně jsem umyl auto, aby jsme měli dneska čistý, abych Luboševi předal auto čistý, tak jsem se rozhodl, že jsem totální debil prostě. Nicméně, chci vám ukázat poškození té karoserie, to já vám tady prostřihnu, já tady zastavím na světle a natočím vám to, jak trošku zmizí ta mla. Tak, my tankujeme, protože to můj kamarád, tak mu tam peru tu nejlevnější naftu od Avie. Jinak ten Avie píše taky, že nemá bio složky, já jsem s tím hrozně spokojený. A jdem se podívat na ten lak, hele, Libore, jdem se podívat, hele. Tohle není lak, který by někdo čerstvě poškrábal, to je takový ten lehce zašklej lak, ale hele, já tady jako nevidím žádný škrábance, hele. Kde máme tu baterku detailingovou, tak ji vytáhneme schválně.
Páme se i na ten přední nárazník. Ať se teda bavíme konkrétně, jo? A na tom předním nárazníku už vůbec nevidím škrábance, který je nově nalakovaný. A jestli někdo si chce své auto procházet s detailingovou baterkou, tak může, no. Hele, Libore. Takže oni myslejí tyhle ty úplně ty mikroškrábance. No jasně. To ani nemyslám, jako vzniklo ze včera, jako, i když je lakovaný. A teď nic není prostě na tom autě. Tohle to jsou škrábance, které jsou tam dlouho, ale co jako zničenýho? Jak se nemůžou dělat na své auto? Jako já jsem neviděl z Německa lepší stav, jakoby kasle. Jo, jasně, jestli se budeme bavit o nějakém Ferrari na výstavy, tak je to v pohodě, ale... Tomu, aby to bylo vidět. Ale tam není nic poškrábanýho. Jak je tam mlha, tak ona na to trošku jde vlhkost, hele. Ale hele, to není ode mě, protože ty škrábance... Libore, můžete mi svítit, hele. Libore, ty škrábance jsou takhle. No jasně. A takhle já jsem to určitě nemyl, já jsem to mil takhle, jsem to šudlal. To ani není ode mě tohle. To ani není ode mě. Hele, jsou také dokola, hele, takhle jsou. No. To rozlešťovali potom na stříkání. Tak co jsem poškrábal na tom autě? A tohle jsem určitě neudělal já, protože to jsou škrábance takhle a takhle, jako jo. A jsou jenom tady v těch místech. Takže já jsem zničil lak na tom. Nepřebrali by si auto ode mě. Nevím, mně to přijde prostě směšný takhle hledat tohle na autech s pinzetou, chodit detailingovou žárovkou. Protože když to vemu, tak já vidím hezký, čistý auto. Ale nevidím tady prostě, jo, Libora, jsou šílený ty gumy, no a už jsme tady, hele, good ride. Jsem říkal, že nebudou znát, už včera jsem to říkal, že jsem jel, že to budou tutovka nějaký prostě, no nejmy prostě, a to samý, hele, ty brzdy, hele. To má do sněhu, co bydlí. Ale hele, tohle to jsem já určitě nepoškrábil včera, to je nárazník, který je lakovaný. Když si změříme lakoměrku, máme tam lakoměrku ještě někde, tak ten už byl lakovaný, ale tady ta houbna rozhodně poškrábaná není. A rozhodně nebude, jsem včera škál. Protože to je auto, který nikdy nějaký detailing nemělo, takhle jenom jezdí prostě. Ale schválně, kolik máme tady. Že tady ten se mi jako nelíbí, jo? Ten je vidět, jak je matný. 455. Takže prostě tohle jsem jim zodrel jsem to kevkou. Zodrete kevkou na 400. 183. 190. 400 tam bylo na začátku, tady 113. A lakovaný to rozhodně je prostě. 230. To bylo asi v nějakém místě tady. 526. Tak to jsem zodrol kevkou. Nevím, ale pokud chcete auta na výstavy, tak to opravdu nevozím a nedělám. Pokud chcete auta na ježdění, tak to dělám. Tak jdem dál. A ráno jsem se díval ještě na moji Q7, kterou jsem vždycky měl jenom ručně takhle. Já jezdím buď na látkovou myčku, ale tam jezdím, než mám čas přes den, a většinou jezdím mít auta večer a to prostě drhnu tím košťátkem. Takhle ho prostě očistím a drhnu ho, na konci moje kola, všecko, mám vyčištěný auto. Svojí Q7 jsem nikdy jinak neměl. Takže tady mám lak na Q7, který by teda měl být od toho kartáče úplně zničený. Mi to prostě nepřijde a tady se mi to prásí blízka. V tomto auto nikdy na detailingu nikdy nebylo a nikdy nejezdí. Já to auto mám 3-4 roky, my ho jenom kartáčem a na benzínce. Víc si tam mrzí potom nějaký dňupky v tom a tak, což je třeba tady, od dveří, ale rozhodně nevidím tady zničený lak. Možná jenom málo vidím, nevím. Nevidím, že by byla nějak poškrábaná. Oni říkají, že to svítí přímý sluníčko, jsou tam takový mikroškrábance. Ale Libore, to je úplně na všech autech z Německa, kterými prolížíme. Němci totiž tohle neprožívají. Tenhle je sport Čechů a hlavně Slováků. Mít auto ve stavu Ferrari, vůbec se ho nedotknout, opatrně, já nevím, jestli s tím jezdí vůbec v zimě, Čechy a nevím jak Slovensko, ale Češi tady sypou takovým tím černým z těch spaloven, no, tou škvárou, to do toho přehazujou, nebo to dávají kamínky, celou zimu s tím lidi jezdí, mají to na autě a to jim nevadí, ale na auto jdou jenom s detailingovou rukavicí. Já totiž nejsem moc příznivce, popravdě ani detailingu, mně připadá zbytečný, že komu dáte 20, 30, 40, 50 tisíc za ošetření karoserie, já bych se ty peníze nechal nalakovat a měl hezký lak, jo? Takže, Luboš, který s tím autem ani nechodí na myčku, auto nebylo mytý několik měsíců, zatím teda, Luboš, já ti nekřivdím teďko, ale tak vypadalo to auto, ale tak v zimě vypadá každý auto. Tak jsem mu auto vlastně umyl. Podívejte se tady na to video, jak je umytý. Ale oni by si to nepřebrali. A pojďme teďko trošku do detailů, ať se jako uvědomíme, jaká je skutečnost, a ne nějaký internetový svět, jo. Tak,
Lubošovi jsem tohle auto vybral před 4 rokama z turecké rodiny. Báli jsme se to koupit, kdyby jsme moc nekupovali auta od Turku. Slušná turecká muslimská rodina. Zvali nás na kafe, všichni tam se přišli na nás podívat, všechny ty děti postupně nás jako představovali, až fakt takovýhle prodej, jako jo. Auto předtím chodilo do Mercedesu, Turek ho měl asi 2 roky, vlastně do Mercedesu nechodil, měl volej. To auto jsme kupovali, měla na jeto tuším 200 tisíc. Šup, uběhly 4 roky. Libore, jemu se nic nerozbilo. On byl jednou na servisi s tou vodou, vyměnil volej v automatu asi před půl rokem, udělal průplach, měl jenom volej. On jenom jezdil s tím autem celou dobu. On do něj nedal ani korunu toho auta. Ideálně. 4 roky nešáh na auto. Naposledy jsme u něj byli, odtahoval mi Godlu z dálnice, Godlovi se rozbilo auto. Luboš tam přijel do půl hodiny v Německu a oni našli ten hák, ale odvezl z dálnice, vzal věci, odvezl do bezpečí, do tepla a šel spát, protože ráno stával do Německa. V Německu stával do práce, on žije v Německu. Říká mi, auto mi jede špatně, jede mi v nouzi. Byl jsem tam s diagnostikou, změřil jsem to a psalo mi to redukční čidlo na katalyzátoru. Tak říkám, katalyzátor už bude určitě taky ucpaný, tak to dáme udělat. Zajeli jsme tady, jste z toho už měli reklamu, zajeli jsme do MRO auta, vyčistili jsme filtr a tam rovnou říkali, ten filtr není až moc špinavý. Ve 320 tisících, původní filtr. Ale svítí tady redukční čidlo, nějaký odboše za 700 korun. Redukční čidlo za 700 korun. A oni říkali, stačilo mít jenom to čidlo, ten filtr by stál dohromady. Ale občas já máme dobrý vztah v tom MRO auta, tak rovnou vyčistili ten filtr. Takže... A zase na to nešáhne, x let. No, Lubošovi zlabilo auto, přišel jsem já, auto jsem mu opravil, vyčistil jsem mu filtr. De facto já Lubošovi nikdy nic neúčtuju, ani ten dovoz auta se mnou přišel, přitom můj kamarád, ale dobrý kamarád, kluk, ze kterým jsme dělali od 18 let. A vlastně jsem mu přivez zadarmo auto, opravil zadarmo auto, a psali lidi, že jsem totální debil a že by si ode mě auto nepřebrali. Tak nevím, možná máte jiný kamarády, nepřebírejte si od nich auto, jestli vám ho umyli kartáčem. Ale já jsem auto opravil. Mě totiž, Libore, já něco řeknu. Já radši vemu 20 nebo 30 tisíc a do auta to strčím, že měním dopředu tlumiče, který už nejsou oni. Nebo udělám originální brzdy a mám to radši, než to strčit do té karoserie. Mě to prostě nezajímá, ta karoserie. Mně jednou přišel kamarád, začal mi čistit A8čku, kterou už jsem měl 4 roky. Všude se tam objevily fleky, ne jako jak to špatně čistil, on to čistil dobře, ale tam byly prostě takový různý dňupky a tak, a tím časem to tam nebylo tak vidět, prostě jak to auto bylo černý. Takže on mi vrátil auto, který bylo chropenatý, já jsem ho pak dal nalakovat, protože mi to štvalo prostě. Protože všude byly dňupky vidět, jo. Já prostě k tomu nemám vztah, k tomu detailingu, tak mi to neberte za zlý. Já když ušetřuju kůži, už konečně máme na e-shopu tady ten krém a je to krém na sedla. A já ten krém mám zkoušený 10 let, Libore, já mám potom taky jeden dám domů. Nám mám teďko přijít a tady už co bude video, jak už bude, konečně už snad bude, my se čekali, že ho nakoupím, čeho budeme od výrobce a tam je strašně důležitý ten krém brát čerstvej. On je z avokádovýho voleje, ze všeho fakt z přírodních věcí, ale po 2 letech, přestože furt krémuje, přestane vonět. A pak i jako trošku mi připadá, že smrdí. Prostě jak skončí ta expirace, já to voduju na rok, na dva, tak už nevoní. Takže jestli jim dlouho někde ve skladu prostě jakoby se nachází, tak prostě já už bych ho nedoporučoval. Abych bral co nejčerstvější, jako jít na čerstvý čepovaný pivo prostě. Vlastně. A to z toho se dá udělat. Sedačka doma, pásek, to se nedá sdělat to balení. A to balení stojí kolem 350 korun. A já to prostě nemám rád. Jsem potom šel do krámu, koupil jsem si nějakou vodičku na kůži, stála 800 korun, tak já jsem to na 2 umytí aplikoval na auto a zmizela mi. A ty za 300 krém, který je na furt. A tak vždycky na to koukám, říkám, na krému si s tím vždycky boty, na krému si s tím pásek, opravdu. Koženou sedačku doma máme a tak. Dneska jdem do Německa a nemáme vůbec nic omluvený. Libore, opravdu nemáme nic. Až si sednete náš Hero Hero fanoušek, tak to začnu studovat, co tam vůbec máme. Já nevím, co máme v Německu. Prostě jdeme do Německa a nějak to dopadne. Jdem si vyzvednout i špionážní brýle, tam budeme mít. Madam, pojďte. Od Rejbenu. Domíčku, měj se krásně ve škole. Jo. Se omlouvám, že hodně mluvím, já se snažím teď méně mluvit, když máme Libora, aby jsme se víc věnovali technickým věcem. Ale řazení pod volantem, nemusím ani rukou nic udělat. Víc, aby jsme se věnovali tady technickým věcem, ale chtěl jsem vám to říct, protože někdy to jako zamrzí tyhle ty komenty, protože já třeba na YouTube to nečtu, tam je toho hrozně moc, ale tyhle ty sociální skupiny, na ně chodím, jo. A vemte si, že fakt jako uděláte pro kamaráda víc než jakýkoliv jeho kamarád teďka. A lidi vám píšou, čistý amatérismus, já bych si to auto nepřebral. Taky co nepřeberou, ať to bude dílny. A abych jezdil špinavým autem, protože nemám čas vyndat detailingovou rukavici, umej si to, tak teda radši budu jezdit čistým autem.
fakt za chvíli zastavím, jak bude sluníčko, natočím vám to. Budou tam určitě nějaký škrábance, taky budou od Luboše, který to měl to auto předtím. Ale počítám, že tím, jak ho neměl, tak to vlastně zachoval, to auto. Že to vlastně je zachovalý. Tak, a jdeme na to, my vyjíždíme z Berouna, aby se vám vlásit z hranic, kde naložíme našeho hero fanouška. Když ostatní youtubeři vám doporučí firmy na lustraci vinek, která vám vůbec nic neřekne, hlavně ne na auta z Německa, a vy hodíte 500 tam, a 500 tam, ono to stojí víc, no už to stojí kolem 600. To neřekne ani v Česku. A neřekne to nic na ty auta. Tak je to v pohodě, poslal jsem někomu litr. Ale Kubert Race si udělal Hero projekt, ze kterého si financuje ty speciální díly, který točí jenom pro svý fanoušky na Hero. A nebo teď máme na tom DVTV, je máme Stargaze, to se tam dá přepojit z toho. Tak tam jsme dali ty speciální díly za stejnou cenu jako na Hero Hero. A financujeme z toho celý ty projekty, protože v létě plánujeme z Rumunska a takovéhle věci. Tak to já dělám špatně, protože vám vlastně necpu žádný šmejdy. Cpu vám svoje videa. Nebo cpu, nabízím vám moje videa a když dělám reklamu, tak dělám reklamu na značkové věci, na věci, které rozhodně si myslím, že jsou špatné, a to je jak Emero, tak je to Continental. A nebo teď máte ty věci od toho Racelifeu, který jsem rád, že pro vás mám, a vlastně já to i třeba pro ten Racelife dělám zadarmo, protože mi jde o to, abych pro vás měl ty ceny. Takže za to, že dělám jakoby reklamu nebo že je zmiňuji ve videích, tak můžu mezi vás, fanoušky, rozdat ty produkty. Já se ani nenechávám. Takže jenom takhle odsujte Kuberta, jaký je to blbec, zahejtujte ho pořádně, protože vy jste všichni prostě odborníci, co to píšete, a vy byste si takové auto nepřebrali, nikdy neumili a nikdy se k němu nechovali. A pak na něj dáte kotouče za 5 korun, tyhle. Při brždění to bubnuje a to je v pohodě, starý gumy. Já vím, že ne všichni, ale dělají to lidi. Snad mě zamyslete prostě, mě to prostě opravdu nezajímá. Proto tam někdo psal, ne, to ne, on nelže, on to fakt takhle meje, on si takhle meje i Gčko, tak je to tam psal někdo. A to je pravda, to je fakt pravda, je to fakt nezajímá. Ještě rychlej vstup, protože Libor mi něco vyprávě, jak chce, byste to slyšeli od začátku. Libor byl vo víkendu domů prolížet pár aut ve značkovém prodejci Škodovky, to bylo, že jo? Já nechci říkat název, my nechceme nikomu škodit. Pro bratrance a měla to být Škodovka za 400 tisíc. Jinak Libor jezdí už taky na prolídky aut. Libore, kde jste to byli? Pro Multiman jste byli někde v Brně? Nad Brnem, no, v Kuřimi. Libor je z Jihlavy, v Kuřimi, to jsme tam dali nechali jedno auto a jsem říkal, kde to jsme, Kuřimi, tak jsme to na taholky jsem tam volal. A prolížel někomu Multimana, byl dobrý ten Multiman, klapnul? Ten byl dobrý, ten klapnul. Takže kosmetika, jo, ty škrábance od toho kartonu. Ale oni jeli i se zákazníkem, jo, takže Libor já mám ve oblasti, kde je jakoby Jihlava, možná i k tomu to se dá vzít Brno, ty Škodovce. Škodovky, tak co tam bylo v rychlosti? Udáně v top stavu, lakovaný bok 1400, celý bok. Tak doufám, že to nemili teda ale kartáčem. Ne, to prostě nechci smát, tak no. A mimo boku to nebylo špatný to auto? No, už jakoby lakovaný 300, 400, celý bok, takže prostě na ten zadek to dostalo větší ranu. A co to bylo třeba za rok výroby? 2018. A technicky se to tvářilo dobře? Technicky se to tvářilo dobře. Ale nechtěl prostě mít 1400 na bokách? Ne, to už je moc. A to nebylo jediný auto. Tam bylo každý druhý prostě lakovaný. Kdybych se zeptal, asi by mi to řekli. Ale jinak ale my chceme říct, že není důležitý, a Libor je mechanik. Není pro nás důležitý jenom lakování na autě, jo? Jako vždycky jde o technický stav. To, nejvíc, tak. Nejvíc. Ale 1400 to už prostě může vadit. No? To už je dost. A to my v Německu ale nevidíme tak vysoký nástřiky. Já když jsem viděl ty stavy tady v Česku, tak jsem z toho normálně zklamaný. Jo, tak to je. Lidi vždycky řeknou, tak já si to koupím v Čechách. Teď mi psala paní, že chce za 300 tisíc Kedinu Long. No, dlouhou. To vůbec. A já jsem jí napsal, hele, obi tepa, jo. Že koukala, že v Čechách chodí 300 tisíc, že si za ty peníze přezou Kedinu dlouhou, že si ji vezme. Já jsem jí napsal, chci vám napsat slušně, neberte to nějak zle. Obejte jich pár v Čechách a pak se mi ozvěte. Ano. Tak já jsem jí napsal. Já jsem je viděl ty auta. To jsou vykoupený z Německa, z polí, tam to někde dělalo. Úplně zničený auta, do jedno. Co nekrát jednomu známému člověkovi prohlížel, který má hle ten let, který vlastně byl šéfredaktor nějaký časopisů, tohle nechci říkat jeho jméno, protože o tom neví, tak nechci mu to říkat. My jsme ji nakonec nevzali, on ji málem vzal, já jsem ukazoval ty korze a všechno, to jezdilo někde snad jenom po poli v Německu. Byla dovezená z Německa teda, jo. A mě tam těch kedin víc, jo. Ale já to nerozporu, každý máme nějaký biznis, já se tomu nesměju. Takže vím, jak vypadají ty kedin, napsal jsem, ozvěte se mi, takže nesenali jsme ani tomu pro toho bratrance, jo. Ne, viděl jsem tak 10 aut ani jedno. Z 10 aut ani jedno.
celý den zabitý. A myslíš, že jim myslí, to tady u nás, tam mají auta, tak mají, si je kupte. Protože ono je problém, že když to auto pak budete chtít prodat nebo nabouráte a přijde někdo vykoupit a přijdou tam i tyhle velký hráči z těch bazarů a prostě tam potom pípá někde 2000 ty laky, tak oni to stejně nechtějí ty auta. No. Že to je první, kvůli čemu oni to neprodají vždycky. No. A oni to vědějí. No jasně, a na jednom tu ranu tam bylo nad 2000, to tam byla jako Amerika měří jenom do 2000, už to nezměřila. To je všechno za 5 korun tady opravený, no. Těžší bouračky a tak. No. Nerozporujeme auta, v Čechách máme takovou zkušenost. Libor, proč tam byl takový poškrábaný ten nárazník vepředu takhle? To bylo jako od kolečka, jako když byl takhle. A to prostě dělají, lakírníci to dělají, že... Když to nalakují, tak jako rozleští lehce. Rozleští to, aby to dobře vypadalo. A proč jsou po nich teda tam škrábance víc než po mně zmičky? Já jsem to chtěl od Jirky levně nalakovat, jo. Já jsem si říkal, Jirko, udělej to prostě nějak, nám to nalakuj. A to je úplně hezky udělaný, je to za mě. Jo. Fakt je to hezky udělaný. Jaký senzor nám tady pípá. Nafta bez biosložky Avia. My tady na Avia bereme, my jsme si spokojení, dlouho vybereme, je u nás i v Nížboru. Je to německá nafta, když si k ní čuchněte, hezky voní. Ale to je stejný, jako jakýkoliv názor tvrdit na cokoliv. Proto dneska říkají, tohle je Dezola, tenhle je tohle, protože nikdo s ničím nesouhlasí. Nesouhlasím s tím, že bych si měl mít auto ve speciálních rukavicích. Já s tím prostě nesouhlasím. Prostě podle mě je od tohohle myčka. Já to takhle myju 30 let, nikdy jsem nic nerozbil, auta mi nereznou. To mi zajímá, aby mi nerezli. Protože se na tom chává bordel, tak taky reznou. Ale já jsem si nic nezničil, nikdy jsem neměl zničený auto. A stejně jako nějaký jednovázový leštění. Takže mu normální leštěnku. Já jsem vždycky dřív bral tempo. To říkal, že je nejhorší, ale já jsem vždycky z toho měl hezký lak. A když vemu normální leštěnku, obyčejnou vemu nějaký Sonax nebo něco, tak to taky bude hezký lak. A jenom takhle, když si to jenom přejdu rukou prostě. Teď kolikrát byl takhle od těch nechtů vždycky oškrábaný ty... Pod klikama. Ty pod klikama. A ve finále každý si to vzal jenom leštěnkou a zmizelo to z toho. Prostě moc se to prožívá tyhle věci, já si myslím, že to je úplně kravina. Jde to z extrému do extrému. A já v Německu neznám nikoho, kdo přijede na vapku a začne to mít nějakou detailingovou rukavici. Nikdy jsem nikoho neviděl. A já jsem víc v Německu než v Čechách, co se týče aut a všeho prostě. Já to vždycky beru z pozice Němce. Teď jsem vez A8 a tyhle škrábance mi kdo to tam mělo, protože prostě přece nebude někdo mít A8 za 4 miliony, což teda tady ty zákazníci, co to vždycky píšou, ty si většinou kupují tyhle auta za 4 miliony, za 2 miliony v těch plných cenách, jako Němci. Vlastně. Tak už vidím někoho s A8, jak se tam takhle dře, anebo sluha mu to dře na tý tý. A nebo se to dá každý týden za 2000 takhle vyčistit někam. Libore, my bereme chlapa, který vyhrál nad 100 Hero Hero. On ode mě chce prolídnout v Čechách, chtěl 850, a já jsem to odmít. Máš je za 2 miliony, 850. Protože nemá řadičku Swarovski. A on řekl, že to chápe. Že dáme jiný auto. On vyhrál Hero Hero a jede s náma teď. Protože já koukám, že se s ním psal před dvoma dněma, tyhle s tím chlapem. Tady s náma jde do Německa. To je neuvěřitelný. Já mám rád ten projekt Hero Hero, funguje dobře. A je to prostě projekt pro lidi, co nás chtějí podpořit. A my jim to chceme nějakým způsobem vrátit. I těm chcem, co už se tam dalo, prostě přes race life, přes všecko. Jinak teda, nevím, já jsem vám to nechtěl říkat, ale my jsme měli dva cíly na Hero Hero. Jedno jsme měli mýho kamaráda, mistra Málka, kterýho zdravíme, s tím si volám občas. Toho jsme překonali za týden. On teď má kolem 500, my máme asi 1000 na Hero Hero. A druhá meta byl Mariánek, John Mariánek. Tak John Mariánek z té první euforie, kdy měl 7000 lidí, protože všem posílal nějaký přívěšek, tak měl kolem 2000, 2,5 a teď má 1500. A my máme přes 1000. Já myslím, že to není nemožný úkol ho dohnat prostě. A Hero Hero je fakt skvělá věc, za kterou jsem hrozně rád. A máme tam lepší komunikaci s lidmi. Takže s tím člověkem já jsem si psal a dneska vyhrál s náma jízdu do Německa. Fakt, jo. A losovali jsme to vlastně v sobotu večer, tyjo. Jsme to losovali. Kdo s náma pojede, tak jsem byl v pohodě, tyjo. Jinak uvidíte potom, až tady sednu, budu navlávat si auta, že vlastně opravdu nemám nic tam volaného. A vidí to i ten fanoušek. Jo? My nemůžeme si něco hrát na vás před divákama a něco před tím. Sama jedou lidi, kteří já jsem v životě neviděl. Ke mně někdo jde dělat mechanika. Za měsíc skončí a bude vám vyprávět všem, že to je nahraný. My nic nenahráváme, to tak prostě je. No. Fakt jenom do Německa nevím kam ještě. No. Ale jako no, fakt nemáme ani jednu adresu, kam jedem. Máme možná Fajeto na ten domluvený z minulého týdne z úterka.
je pondělí. Já jsem 14 dní byl marot, já jsem byl nemocný, měl jsem zase angínu, jsem nějakého streptokoka, já na to prostě trpím a teď po tom covidu to mám víc. Ach jo, takže jsem byl fakt 14 dní doma, jsem chtěl jet a pak říkám, neoddělám se a vydržel jsem doma. Liberec, co znamená good ride vlastně? To je jako dobrá cesta, ne? Jako. Mělo by mám takovou horší cestu, on tak dělá. To dělá víc než to čínský auto, co přijelo z Číny, ty vole. Na těch Linglongách. Ty se potom teda srovnali, jo? Na začátku byly hrozný. Ty gumy jsou fakt hrozný. Ale já i cítím, jak oni jako nesedějí ty gumy prostě. To úplně zabíjí jízdní vlastnosti auta. Proto mě, když někdo řekne, že za gumy dal 25 tisíc, tak mi to nepřijde nikdy, nikdy mi to ani na minutu nepřišlo vyhozený peníze. I když bych sehnal třeba značkový, levnější za 12, tak nikdy bych neřekl, na těch 25 bych nerozporoval. Ale když mi někdo řekne, že mu rozneštili auto za 30, tak na něj koukám jak na blázna prostě. Ale věřím tomu, že kdo je prostě, ale já to tak nemám, já vám jenom říkám svoji, já se nesmíju těm lidem. Já jenom vám říkám, jak to mám já prostě. Teď jsme si jestli na tu řadičku v tom 850, ty vole. Já jsem stál, nejen proto nejde, a proč? To nemá řadičku Swarovsky. Jenomže, hele, zase, auto prodávaný, jakože je z BMW, z 220, je 224, a je to 13 tisíc. A já mu říkám, to je kravina, to tam není. A on mi posílal ještě výpis z nějakého car verticalu, nebo tady někde nějakýho to výpis. A on říkal, hele, on už to měl před rokem ty kilometry, on to nemůže prodat, ale oni mi řekli jednou v BMW, že to není jejich auto, že to nikomu prodává. Aha. Teď člověk jde do BMW, že si myslí, jak je to super auto. A se to bude nějaký dovoz nebo něco prostě. A já v Německu nenajdu jediný auto, který má najeto 13 000 z roku 2020. Totiž lidi si furt myslej, oni řeknou, já málo najedu v Čechách. Ale oni nejdou, nekoupí to auto nový za 4 miliony, tohle auto taky stojí 4 miliony, ta 850. Že si koupí za 4 miliony a pak nejezdí. To fakt udělá šejk v Dubaji, tomu věřím prostě. Či těch aut má 12 třeba, nebo šejk, nějaký boháč prostě, těch aut má 5, 6, má to jako šestý auto. Ale v Německu, když to někdo zaplatí, oni to zaplatí ty peníze, nebo ten leasing zaplatí, ale pak si jezdí s tím autem. Proto německé auta mají všechny na to kredy za 4 roky 100 tisíc prostě. Ale v Čechách má 13 na tom, na bazaru. Libore, ještě jedna věc, jo? Já dneska ráno odcházel a moje paní mi říká, ty zase směješ, viď? A já, co je? Jedeš do Německa. Já byl 14 dní doma, tyvo, já už se nemohl vydržet. Když byl covid, tak my jsme jeli jenom s Ivanem do Německa. Auta jsme nevozili, jsme se tam jenom podívat, tyvo, do toho Německa. Já říkám, jo, já to tak mám prostě. Co se směješ, jdeš do Německa? Říkám, ty já jedu ani nevím kam, ty mám rájo, ale směješ se. Tady Libore, Eko, Libor říká, to jde hezky na to, že to jede na Eko, ale Eko je tady start-stop víceméně. Aha. Když to vypnu, tak nefunguje start stop. Mně start stop nevadí prostě. Mám dvě auta stejný, mám Q7. První neměla start stop a měl jsem původní starter asi do 350 tisíc. Na té druhé mám na to 270 tisíc, mám taky původní starter. To nic nedělá. Motory drží stejně, odešly mi střiky, střiky se mají nic společného. Ta novější má novější typy střiků, ty prostě odcházejí a toho prostě tak dodaný. Stejně jako neodcházejí střiky na těhle dvoustovkách CDIčkách, a když to bude 3 litr, tak odejde. Fakt, jsem měl předtím, jsem měl S-klase, já nevím, jsem měl 320, měl taky vstřiky. Na ML-ku, na 400 jsem taky měl vstřiky, na tomhle ne. Na těch 220 se to neměnil. To auto na těch okrskách jde fakt skvěle, Libore, ale fakt skvěle. Jak si skvěle do těch zatáček, ne, co? Krásně zavede, no. Prostě spoustu lidí vám z toho bojí. Mercedes, kolik dám za servis. Nic nedá za servis, tyvo. Jako to neznamená, že každý bude dobrý, ale já mám fakt zkušenosti, že tyhle čtyřválcový strašně najedou. Ty šestiválci už mají rádi servis. O AMGčku se nebavím. Ale tyhle ty obyčejný motory v tom finálně líp fungují. Proto to měli ty taxikáři. Tak vidíme, jaký bude dneska náš Hero Hirák. Protože... aby my jsme naštvali jeho o nás, tyjo. Teď nám přijde auta a řekne, kluci, ale nechci být ve videu. Řekne, no, to jde. S náma taky někdo chce furt na Audinu. A já mu říkám, no ale budete ve videu. No to já nechci být. A říkám, to s náma nejezděte. Můžete být ve videu? Jasně, v pohodě. Nejste tady s Melenkou, jo? Nastoupí si paní tady vedle, tyjo. Se pak lidi divěj. Tady jdeme doprava. Tady jsme vyjížděli do Francie odsaď. A ona, ta ženská, se hrozně divila. Prostě všichni natáčíme, tyhle. Tady se chodili dívat, že jsme nějaký černý ovce, tyhle. Že se tady něco děje, tyhle. Já jsem ji viděl, no. Hele, vy jste jinak, my si jako Hero tykáme. Ahoj, já jsem David. Jo, Pavel. Pavle, ahoj. Hele. Pavel. Libor. Pavle,
Ty jsi mi posílal tu 800, viď, toho bavaráka. Ano, je to tak. Počkej, a proč jsi nic vlastně rozmluvil? Drahá byla. A neměla křišťálovou tu řadičku. To bylo hlavní. Já jsem pro to koukal, říkám, tyba to nemůže vzít, tyba, tady není ta řadička, tyba. Přitom nám musí jít určitě dokoupit, jako jo. Ale to vypadá jak s Beďarem to auto, tyba, normálně. Jsme o tom ještě pak pobavíme. Jedeme tady teďkon, vrátíme se na dálnici, ale a dneska jdeme do Německa, nevíme na co vůbec, jako opravdu nevíme. Fakt nemáme žádný plán. Když to klapne, tak máme Phaetona a dvě Porsche 911. Když to klapne. Ale já to nevím, protože nevím, jestli to auto neprodali, já jsem 14 dní marodil prostě, no. Tak víte, jak to je, takhle tady máme lidi, prostě je to real, je to celý real. A ty jsi odsaď, Pavle, jo? Jo, to taková. Proto jsi poznal na tu benzinku, vej, když jsme jeli do té Francie. Jo, jo, jo. No. A my jsme řekli, jestli jedeme tady natankovat, tady je dobrá, jenomže je to kus dálnice prostě, no. Jo. Takže první auto máme navolaný, je, kolik je kluci? A 9.11, teď jsme volali na Phaetona, Phaeton tam je, počítaj s náma. No, takže máme druhý auto, máme taky, a je to S-Max, tak hele, Libore, kolik je hodin? 9.12. Tak ho napíšeme tam v 11. Napište mu, Libore, budem tam cca 11.12. Německy, hele, jestli nás nemůžu německý značky, my jsme totiž dneska Němci, Libore. My jsme dneska Němci. Dneska jsme Němci. No. Takže musíš říkat, hende hoch, jak nás zastaví. A říct, ne, sorry vlastně, to máte říct vy nám, tyma. Ty další, co říkají Němci, ty pašujou cigarety, určitě 100%, teď těch tady je, ty vole. Já se jdu podívat. Já se jdu, co? Už tady není ta oktávka, který byl. Že tady není už, tady není. Tak už umřeli ty lidi. Říkají Němci, ty vole, ty vezou cigarety určitě, ty vole. Tak dobrý, já tady se podívám u toho Šima. Šimo je náš kamarád, my jsme tam u něj brali kolikrát i v ubytky. Já mám od ní A8. A on má na prodej nějakýho S-Maxe z Dánska, tak jsem zavěl, jak bude vypadat. Důležitá zpráva. Nejedeme na S-Max, ale mám posílal někdo S-Maxe a jedeme na Mondeo. Takže Mondeo chtějí taky, tak už máme druhý auto dneska. To jde rychle, to není problém. Ale to je ten WhatsApp, to je jako studnice aut prostě. Tam jenom člověk šáne, vylosuje auto a jede na něj. To stejně není jinak dělat. Jak já mám odepisovat denně 50 lidem, to stejně nezvládnu prostě. Jako zažil se odepsat, když jsem doma, ale teď jich je míň těch aut, tak je větší klid, paradoxně. Ať sama počítá mezi 11. a 12. Takže já jsem si nemluvil, že tam jedu, já jsem to ani nevěděl, tyvo. Hele, jsme tady ještě s Pavlem. Pojďte se fakt podívat, jako opravdu, ať to není jenom to, jsou tam někde škrábance nebo ne na tom autě? Ale fakt nejsou žádný škrábance. Já nevím, co oni dělají z těch košťátek. Ale fakt tam nic není prostě. A tohle, že tam je, ty starý, to tam už měl on dávno. Ale tady, hele, ten nárazník je celý nově nalakovaný. Kdybych ho poškrábil, tak bude poškrábaný. Není poškrábaný. A jsem to dřel tím košťátkem, jako vždycky to tak dělal. Ale proč mi ty lidi urážejí, ty vole, že prostě já jsem blbec a nerozumím tomu, čistý amatér, takhle mi tam píšou, ty vole. A jak jsem čistý amatér, že jsem mu vyčistil auto, jo? Že chci jet čistým autem. A teď zůstalo trošku toho bláta, protože to bylo kompletně ze spoda celý od bláta to auto prostě. Já budu předávat auto od bláta a říct, ale jsem detailer, umej si to doma, ty vole. A to samé, jak když kupujeme auta s těma stěrkama, nikdy jsme nepředali, jednou jsme předali poškrábaný, jsme měli jinou stěrku, jsme se půjčili. A to jsem někdy nechal rozleštit asi za 4 000. A mně přesně přijde i kravina, když někdo takhle starý auto veme. Rozlešťu si za 20 000 nějakou ochranou, je to přijde prostě úplně čistě kravina prostě. Jako když mám fakt auto na úrovni prostě Porsche nebo něco, já tomu rozumím. Ale auto na daily cars, co zažije hrozný věci po cestě, nerozumím tomu. Kluci, já jdu ještě řídit, já vás nechci pustit za volant. Já ještě nebudu nikam volat, zavoláme, až vyřídíme toho S-Maxe, co je Mondeo vlastně. Kluci, už jsme na německé dálnici, ujeli jsme 196 km, 7,3 spotřeba. A zkusíme, kolik to vůbec pojede taky to auto. Ty tam má nějakých 160. Jede prostě v pohodě, hele, 170 tak nic, 180, ale prostě jede to hezky, jako každý jiný auto. Já jsem zdravý, kdyby mi zase jeden tu spotřebu. Podle mě nebude mít tak velkou spotřebu. Kluci, už jsme v Donimberku. Pamatujete tohle auto? Tohle Audi 200 byla první stovka podle mě. A když to byla luxusní verze, tak jsem řekl 200, ale nevím, to není 80. Ne, Audi 200, je to ono, vidíte to? Oni potom se zvětšili, ty doutníky. A vždycky, když byla luxusní stovka, tak byla dvoustovka. Hodně se, a to vypadá jak Volvo teďkon po těch letech, viděli jste to? Jak starý Volvo to vypadá hodně. Kluci, a to neskutečně vždycky jelo. To byla, stovka byla velká limuzína od Audiny, menší byla osmdesátka. Moje první auto bylo osmdesátka. Leta páně, jo, 1900. Ale
A dvoustovka vždycky měla třeba dvojitý světla nebo něco. Ona měla vždycky něco víc prostě. Vždycky něco měla víc. A to byla dvoustovka, já ho hrozně dlouho neviděl. Jsem tam auto myslel, že už neexistuje v Německu. Jsem ho viděl po hrozně dlouhé době. Jinak jsem teďkon v Nürnbergu a já tady jedu ke kamarádovi, já jsem se tady hodil do navigace, abych se vymotal, který sjezd. Já už to nepotřebuju, protože já stejně to tady znám, tu cestu, jo. A myslím, tady doleva, ne doprava. A ne doprava, tak asi možná jo, takže se dal doprava a doleva. Já jsem u kamaráda už tady nebyl třeba 2 roky. A proč jdu ke kamarádovi a proč jdu na prohlídky aut? Já jsem se objednal brejle, Ray-Ban Meta. To jsou ty s těma, s tou kamerou, jsou to brýle, co stojí přes 10 tisíc a my v Čechách neprodaj. Takže já jsem si je nechal, poslouchejte, poslat v Německu z Ray-Ban, normálně do, Ray-Ban Deutschland, official site, to byla jako oficiální stránka, a nechal jsem se poslat tady do DHL výdejny. Ale protože jsem byl nemocný, tak jsem tady poslal kamaráda Harryho, aby mi to vyzvedl, a on mi nechal v garáži, jak já jsem měl v garáži vyzvednu. Jenom si nevím, jestli vzpomenu na jeho garáž teďko. Či to je taková řadovka, tyma. Já vím, že jednou jsem vlez do cizí, hrozně jsem se divil. A je tam malý balíček, tyma. Tak jsem zdravý, jak to pak poběží. Tak potom, až budu jako spolu jezdit sedět, tak se to rozbalíme a podíváme se, jak to funguje. No. Protože já to potřebuji na ty záběry, kdy potřebuji natočit něco, co nechci, aby někdo viděl, že třeba natáčím ty různý podvodníky. Vloženě hlavně o podvodníky se mi jedná. Jo. Protože tam fakt ty, co vždycky na ty kamery je hrozně důsledný. Jo. Kluci, a tamhle Audi 90 červená, ale ty auta nezmizely, ale furt existují. Tady padem doleva, tady dělali pizzu vždycky, ale já si znám, jak to klapne, protože v Čechách nedou by na ty brejle, Ray-Ban. A oficiálně neprodávají, nějak individuálně dovezený, jo. Protože je ta 90, hele, to je Cabrio. To je Audi 80 Cabrio, není to 90. Audi 80 Cabrio. 90 bylo, že to bylo coupé. To je taky neuvěřitelný dneska ty auta, to byly tak dobře vyrobený auta, že ty pojedou dalších 20 let, jo. Já jsem zrovna to myslel o víkendu, že vlastně auta jsou jako hrozně velký jako odpad ekologický, jo. Protože ty auta se nerozpadnou ani za 40-50 let a vlastně furt jezdí. Takže když někdo někde odstaví auto, jako který mu nejede, tak to auto jen tak jako nezmizí jako z povrchu, ty vole, prostě. Proto přemýšleli tenkrát, jak to udělat ekologicky, aby se to rozpadlo. Mercedes dělal takový kabely ekologický, který se za 20 let rozpadly na těch motorech. A dneska ty 500 všechny mají v prdeli ty kabelový svazky, tyva, na tom mamutu třeba. To mi vždycky říkal Ivan, mi to vysvětloval, proč to nejde to auto pořádně. No nic, a tak se zdraví na ty brýle prostě, je potřebu na různý situace. A jako kamenný krám jsem nedokázal sehnat. Tady jsem taky, prostě mají pověšenou tady jaračku, tyvo. Danke. A semafor tam. Nikdy jako abych šel v krámu, zkusil jsem si je, takže ani nevím, jak mi budou ty brýle. A bylo to bezpoštovný, jo. A vzal jsem si, aby se mi samo zatmavovaly. To znamená, abych je mohl mít jak v hale, tak abych je mohl mít i venku prostě, no. Tady byl můj kamarád, se jmenuje Stein. Stein jako kámen v překladu, ale je to takový malý předměstí, to je takhle bydlí, u té řeky bydlí, a je to takový malý předměstí Norimberka. A mi tenkrát říkal ten můj kamarád Harry, hele, říkal, hele, nikdy nevíš, kolik je úřadů v Německu, než si koupíš dům. A já říkám, jak to? No, já jsem si koupil dům, domek, a přišlo mi účty od hrozných úřadů, které ani nevím, že existují. Různých povodí, tohle, všichni chtěli 200-300 euro, ale furt jsem někomu platil prej peníze. Tak já jsem hodně za ním dřív jezdil, jsem těch aut měl míň kdysi, tak jsem měl čas za ním přijet, popovídat se s tím, dneska už to tak neplatí. No. Libore, takže balíček už mám. A kluci, já tady vám byl jako u toho potakám a říkal, tolik účtů mi přišlo, že jsem koupil dům, jsem vůbec nevěděl, že existují takový úřady prej, tyvo. Protože Němci, oni všichni u nás jako brečej, kolik je u nás danění, ale netušej, kolik v Německu je pošty, kolik je, se tam platí věcí. Fakt to je daleko víc. Mě to vždycky říkali Turci, oni říkali, hele, vy méně vyděláte, ale taky méně zaplatíte. Já prej každý den odevřu schránku a trhnu, co tam je a co musím zaplatit, tyvo. Furt se tak, jak ty jsme slouchali ty zprávy, že někdo někde umřel, že to někdo natočil, dal na síť, že už vidějí, kdo to je, dostane velikou pokutu. Už to víme, kdo to byl, dostane velikou pokutu. Nevím, ale... Šimule, kluci, aby jsme to vrátili, protože naposled byl ve videích někdy před 2 rokama s obytným autem. Jinak tady pak po mě chtěli taky další auto, měl nějaký AMGčko. Nevím, jestli dopadlo, protože já potom někdy mám v období, kdy mám strašně jako málo času se věnovat čemukoliv, protože těch aut je hrozně moc. A tenkrát tam měl obytný auta, jedno koupili jako zákazníci, viděli to tady, jsem to někde točil na video. A Šimo je Jugoslávec, který má plac a on má takovou schopnost, že on nerozumí vůbec autům. Vůbec. On neví vůbec nic v autě, ale vůbec nic. My jsme u něj byli prolížen naposled Cabrio. Byl to Bavorák 4 Cabrio. A byl tam hrozně věcí dojetej. 420 diesel. Vlastně jsme to hejtovali, jo, poslední auto u něj. A
on má cit na to vybrat jako hezký auto. Že on nerozumí autům, ale vybere takový auto, který jako vždycky je dobrý. Takže já třeba od něj svoje auta, co mám, já mám od něj A8, tu 8-válcovou, GLEčko mám od něj, odtahovku mám od něj jednu a měl jsem první Q7 od něj. A to jsem koupil tenkrát, jsem prostě levný auto na tahání, koupil jsem ji ve 300 tisících, ve 300 myslím, 200 nebo 300. Hodně měla najeto, jenom ze serviskou. To auto jsem jenom jezdil s tím rok, dva. Jak bylo jenom z Audi nechodilo, všechno bylo vyměněné. Vůbec nic jsem neopravoval na tom autě. Vydrželo mi hrozně moc, vím, že naposled jsem jí prodával ve 450 tisících a vím, že ještě jako jezdí, vím, že jí jako, vím, kdo jí koupil, jako který kluci přes moji dílnu jí koupili, protože jí znali a vím, že ještě jako jezdí furt, tahá nějaký karavany a tak prostě. Měla 400 pade, ty vole. A tady je velký koupání, to se jmenuje Crystal Beach Stein, se to jmenuje? Můžeme projet si kolem toho. A jezdili jsem kdysi z Čech, když ještě nebyly ty akvaparky, tak se sem jezdilo. A já jsem se tady jednou byl koupat, ty vole. A oni mi ty blbci neřekli, že je Naked Night, ty vole. Ono tady všichni byli nahatý, ty vole. Vážně, vážně, já jsem tady byl nahatý jak blbec, my jsme to tlemili, ty vole. A tady je takový velký koupaliště, tady, tady. Mně z toho myslím Crystal Beach Stein, nebo tak nějak. A bylo to takový veliký koupaliště, ale fakt jako veliký prostě. To bylo hodně lidí. A bylo hodně nahatých lidí ten den, co jsem tam teda byl. To byl víckrát, ale to jsem, já jsem si myslím děti možná, ty mají daleko větší teď ty tobogány a tak, hele, to je fakt veliký. A teď to ani není drahý jako ty jejich akvacentra. To není tak drahý jako u nás. A tak hele, je to plný teďko taky. Fronta tam je, no. No, to říkám. Koukám, tady selo projezd doprava, to už nejde, koukám. Hele, Palm Beach, tady to je napsaný. Kluci, to je třeba 20 let, co jsem tady byl. Nahatej teda naposled. Fakt to bylo, aby se tomu tlemili jak debilové, ty vole, já tam přišel, ty vole, a oni, a to nemůžeš mít plavky tady, to nikdo nemá. Výborně, tak já jdu rovnou tam, já vím, že ještě pán si ověřoval vinko, někde v Car Verticalu, a teď je hrozně, nebo prostě v těch firmách, myslím, že to byla tadle, a je hrozně zklamaný, že mu vlastně nic neřekli, tak jim tam volal, a že přece tam musí mít aspoň autorizovaný servis. A oni, no tak to asi nechodilo na autorizovaný servis. Ale to Porsche vždycky mívá autorizovaný servis. Takže já můžu... No. Ten pan Pátor Vekovič no. Kontaktoval i mě. No. A já jsem se teďka před pár minutami... Monza vepředu, no. A ten prodejcem, ten, on se jmenuje, zapamatujte si jeho jméno. Bucher s dvojitým V, Bucher a Pfennig. Bucher Pfennig, jo. Takže, takže zmlácený halíř se jmenuje, jo? Jo, jo. No. A takže to, a on mi říkal, že to chodilo furt do Porsche a poslední servis Porsche byl v konce u ní. Protože, hele, oni na tyhle velké společnosti, co dělají prověření vinek, všichni dělají obrovské reklamy. Oni většinou nevědějí nic na ty dovezený auta, ale chlubí se tím, jak něco prostě někde chytli, ale to tak není prostě, no. Dobrý, super, jak já tam budu, moc děkuju. Hele, tohle to je. Prodej na kluci, jak jsou ty tušky, já už jsem to ukazoval. Faber Castell, tak to je ten zámek, to je jako novorenesanční zámek, teď mi to správně řekl, ale znamená to to, že je postavený až v pozdější době, jo? A byla to prostě rodina, která ty tušky prodává. Faber Castell, to znáte, ne, kluci? Vždycky prodávali tušky. Tušky, tak to je ono, to pochází odsaď. Je za komu stojím, kluci, a tamhle je Monza, tyva, tu potřebuju. Stejnou jsem kluci přivez, tenkrát v té barvě. Mně se nelíbila. Tak jsem jim prodal kamarádovi z Mělníka. Teď se jako kamarádíme, jako monzisti. Ale oni nějak úplně, vidíte jí tu Nürnberskou? Kluci, a to je Opel, to nikdy nebude mít cenu. To auto nemá cenu přes 200 tisíc. I kdyby to člověk 600 strčil. To je jako neuvěřitelnost. A to Ford to má podobný prostě. Přitom jsou to skvělý auta, tyva. Přitom jízdní vlastnosti perfektní. Manuální převodovka, kluci, je tam z Jaguara vlastně. Je stejná ze 635 Bavoráka a z Jaguara. Takže ty převodovky, když proto tenkrát ty Monzy nebyly, oni třeba koupili kvůli převodovce, ty manuální. A strčili si, tam je Getrak převodovka. A strčili si to potom do Jaguara, že jim to padlo třeba. Fakt? A oni nepadly ty převodovky, ale nevím, když asi něco stavěli, nevím. Já se k ní nedokážu dostat teda k té Monze. Kluci, já pojedu vedle ní, já ji musím natočit, hele. Pojďte na tu Monzu, hele. Monza 3 litr, hele. Ty ta je, kluci, ale. Ta je, ne zachovala. Ta je jako nová, ty vole. Tyjo, ta je, tyjo. Ty vole, super. Kluci, já jdu na ní volat přes vokínko, že mám 3 Monzy, jo? A že je hezká. Kluci, a to auto hlavně dobře jede. To není jako krám, tyjo, takový ty Ascony tenkrát a tak. Tohle jako fakt dobře jede, tyjo. A má tažný, tyjo. Takže může jet se starým veteránským karavanem, tyjo. To je neuvěřitelný, tyjo. To je skvělá, ty otvírací trojúhelníkový okna vzadu, ale.
Kluci, to je pěkná, to je perfektní, ty vole. GSE to bylo. Má jiný podvozek a tak, no. Já mám GSE 2, jednu mám zřezlou, jednu mám pěknou. Pak mám v automatu 2,5 a 3 litru v automatu. Hele, podal se dál. Kluci, to je hezký auto v dnešní době. Že vypadá zajímavě prostě. Přitom to je jako hrozně levný auto na údržbu. To je prostě jako hrozně dobře udělaný auto. Tam se nic rozbíjí, tam je řadový 3 litr, k tomu je automatická převodovka GM a hotovo prostě. To není nějak problematický auto na udržení, tyjo. Tak, jedeme k Šimovi, moc mluvím, nic se tady furt nestalo a já vím, že 30 minut už ubělo. Že tady se furt něco děje? Já mám tak jako furt nechci tady natahovat těma řečima, tady se furt něco děje. Kluci, co říkáte tomuhle, ani to nemá historický značky. Citroen XM, jaká to je obrovská rarita už, tyjo. Jak to auto už je, kluci, já turbo diesel. 2.1, kluci, já to znám ten motor. Já jsem zapsal vlek, tenkrát za Peugeota a to nejelo to auto. No mě přestalo jet, jako když to rozmyslel, že pojede. Kluci, ale vypadá už jinak vzhledově. Vypadá nějaký Maserati starý. Vidíte, jak vypadá jinak než dnešní auta. Takhle to bylo jenom ošklivý auto, dneska je zvláštní, ty vole. A on tak divně jelo, vždycky XM-ko jelo takhle, jelo hrozně zlehka. Vždycky mělo světý gumy přední, vždycky, jako do Ačka, nevím proč prostě. Podle mě tou hydraulikou, jo. Protože nový Mercedesy vlastně mají taky hydraulický podvozek. Nebo ten pneumatický, nebo... Ne, nemají tam vzduch, mají tam prostě tu kapalinu. A taky si sjíždějí ty kola dovnitř. Kluci, Kopar DE, oni i v Německu prodávají auta, ty Kopar. Jsou ty, co dělají ty... To jsou ty, co dělají ty aukce v Německu, v Americe. Na ty bouraný auta. Já vlastně sleduju toho Filipa Floridu a on byl první, kdo řekl Kopart. Mně v Americe je vrakovisko. Je vrakovisko. Tam všichni objednávají ty luxusní auta, ale tam kluci vám to přivezou. Vezou to normálně na vidlích, já to znám. Tady přijelo auto, vypadalo dobře zvenku. Propíchlí ze spora nádrž a tyhle věci, ty vole, fakt. Hledáte ten nejlepší dárek? Darujte předplatné. herohero.co/David Kubert. Jdeme na to. Už vidím si ty gumy. Auto má být kluci z Dánska. Denmark, takže přední okno by mohlo být rozbitý a rezavý ze spora, jak jsem na to zvědavej. Má bezklíčkový vstup. Trošku takový smrad je vevnitř divnej. Kluci, pojďte mi to načuchat, jak vždycky říkám. Vyřízlý tažný. Říkám mu, proč nedělá obytky, já říkám, že jsou hrozně drahý. Kluci, já to vypadá dobře ze spora. Jenom je to takový to vojíněný, ten hliník na tom. Ale jde dobře. To je za smrad ve vnitř, Libore. Ale podle mě také smrdí ty Fordy trošku. Podle mě to je klasický strašný dach, není tam jako by nic špatně. To vypadá, kdyby bylo mokro, ty vole. Ale je tady mokro. Hele, Libore, tady je mokrý kobereček totálně, hele. Tady tak. Jsi nebyl jenom na myčce a je to mokrý i pod tím. Ale to možná jenom ty koberečky jsou takový nasáklý. Mě nepřipadá tady vlhkost. Libore, potřebuju to odevřít. Ten nám vyjel servisku na to digitální. Tam musíme klíčkem možná vzít, ne? Nebo ne, tady ten už má otvírání. Ty starý měli přece klíček vždycky, ty Fordy. Jsem musel strčit klíček a otočit. To bylo perfektně, hlavně vy mě. Kluci, na to, že to je Dánsko, to nevypadá špatně, vynesl jim do prostoru. To můžeme to. Bylo to trošku utopený, koukám nějaký. Hele. Tam si to opěl, hodně nemrzky. Ale mě jako nepodvádí s autama, má auta prostě z aukcí a proto já tady si říkám i méně za prohlídku, kdyby to nevyšlo. Vyjedeme s tím dopředu normálně, Libore. Já hezky u těle, co znám, tak si říkám půlku za prohlídku, kdyby to nevyšlo. Protože jsou v pohodě, já vím, že se můžu zase kdykoliv přijet. A vytočit kola potřebuju. Že má jinou barvu nárazník, říká, ale on vždycky bývá. Ale paradoxně si myslím, že je lakovaný ten vzadu. Ten má úplně, ten je určitě lakovaný, ale tenhle možná i originál. Ale taky jim to tady trošku nesedí, ale je to možný, to nárazník, je to auto za 11 000 euro, tyvo. To by mi asi tak vadilo nejméně. Nic. Libore, jdem to kontrolovat, já jsem ten S-klas. To potřebuju já. Já už jsem koukal, že tady má Šimo, má tohle v nabídce na internetu. To je fakt hezký auto vlastně. Já to, co jsem říkal, že třeba proti A8 to... Já, i Sean GFNet, že proti A8 to dělá větší dojem vždycky to auto. Ale... Was hinten? On říká vzadu, ať to odevřu. Puo! Ty vole, to je ta spací úprava, ty vole.
Proti A8 to vždycky vypadá trošku líp, zdra hrozně blbě vyčištěný. Ale... Tyjo, ale ty elektroniky tady. Ty bláho. Proti A8, to není tak... A8 je nudná. S-ka vždycky vypadá líp prostě, jo. Tyjo. Tyjo, tohle je hezký to auto, tyjo. Všude ten burmestr. Já myslím, že má na to kolem 200 tisíc tohle auto, že to je nějaká 400 nebo něco takového. Tyhle, tyhle normálně fakt ležím úplně, hele. Tady fakt ležím, úplně v tady ležím, úplně, hele. Úplně tady ležím, tyjo. Tyhle fakt ležím, tak jsem neležel ještě žádným autě. Všechno elektrický, elektrický roletky. Já mám pocit, že ono to stojí kolem milionu u něj to auto. Taková zvláštní kůže je tady. Tady je hnědá, šedá. Tady ty tlustější okna určitě. Tyjo, to je hezký auto, tyjo. Ty sračky vypadá jak ve starých, ale jak jsou odřený tady. Tady to nikdo nekrémoval. Kubert má se nal krém na kůži. To celkově to auto vůbec není vyčištěný. On totiž hodně ten náš kamarád prodává jako velký obchod. On to prodává taky někam na Balkán a tak, takhle jak to veme, on to prodá. Dá se na to nějaký menší rabat. A to auto prodá celý. Tak kdyby to bylo nějaký úplně pancéřový, to vypadá na první pohled. Všem jako hodný kluk, se teďkom baví s klukama, ale on fakt fajn, já ho znám fakt jako léta toho kluka, znám 20 let určitě třeba. Tyjo. To je vlastně jenom 4-místný, to vlastně není 5-místný auto. Tady je CDčko, jo. Tady se dává normálně na film. Tohle všechno musí svítit, když se nastartuje. Přitom, když to vidím takhle zevnitř, tak mi to připadá jak starý S-klas. Ale ono furt je to jako hrozně podobný ty auta, jo. To jsou roletky, se vlastně zapínají. Ty jsi unmögliche auto, jsi deutsches auto? Was? Ich hab gekauft für mich, aber... Ja, aber was? Aber passt nicht für mich. Echt, warum? Weil ich hab nicht gesehen, es vier Sitze, ich brauche Vorsitz. Ohne Scheiß, ohne Scheiß. Das hat 200 gelaufen, oder was? Ja. Ist Belgien oder was? Das war Belgien, ja. Was ist der 400er Diesel oder was ist das? 400er Diesel Auto ist voll, nur fehlt Night Vision. Okay. Alles andere ist drin. Das Auto ist schön, es ist echt schön, aber echt schön. Jemand vergessen ein bisschen die Leder mit Schmierung gemacht, weißt du, mit dem Fett. Aber das geht behoben, das ist egal. AMG Paket noch. 400er. Viermal Massage mit alles drum und dran. Auch Massage hinten? Ja, völlig. Kannst du beim Monitor einstellen. Echt? Ja. Über diesen Monitor? Ja. Bringst du mir die Schlüssel bitte? Bringst du die Schlüssel bitte? Hier. Echt? Ich mache hier den Ladengerät weg, weil wenn es startet, ist es auch nicht so gut. Kluci, to má masáže i vzadu tohle. Hezky to zkontrolujte, já se tady potřebuji S-klase omrknout. On se ho koupil pro sebe, ale říká, že nevěděl, že je 4-místnej. Ty bláv. Diese Lenkrad ist auch extra, weißt du? To se jich, abych noch nie gesehen. Das ist wie bei neue G-klasse. Schimmer, das war für dich das Auto. Fährst du noch mit dem Cayenne oder nicht? Nein, mit dem Macan. Was ist das, diese? Das ist immer offen, oder? Das ist immer offen, ja. Das ist wie bei alten S-Klasse immer. Das ist unmöglich. 340, das ist das 40 Koni. Ja, chci vidět ty masáže tady. Vyšší intenzita? Jo, už mi to už to masíruje, fakt, jo. Ale ty to ukazuje, kde to masíruje. Ale masíruje to tak zlehka. Já zkusím dát vyšší jako intenzitu. Teď jsem dal vyšší intenzitu. Ty to je auto, to není možný. On říká, že se chtěl pro sebe koupit, ale že ho zarazilo, že to není 5-místný, že s tím nějak nepočítal, mi řekl.
chybíš klíč, proto tak dělá ten zvuk. Takže tohle to funguje na tenhle ovladač. Já to nevím přepnout na ten druhý, ale to by člověk na to přišel. Mobilizační masáž. Ty běží jiná, to ukazuje kde, co to dělá, ale... Tak a vlastně můžu si jít vepředu, taky to masíruje. Nic, je se to líbí, to auto je hezký. Už to chcípnu. Kolik to má vůbec na je to? 9 stupňů venku. To je fakt hodně místa. Už je s klíčem a tady už to nepípá. Se furt nepodíval, kolik to má na je to. 204 tisíc. Pá, fakt hezky to auto, tyjo. Já už ho chcípnu. Už není potřeba, aby běžel. A jako tam něco drnčilo u toho motoru, ale to vždycky bývají ty trubky a tak. Ne, vždycky, ale bývají. A on teď vlastně mojí měřičkou si to měří, jestli mu to funguje. Jestli to je, nebo není lakovaný. Kluci, jak to vypadá? Jak je tady špinavý, ale já ty auta takhle z toho Dánska znám, no. Kde? Tady? Ale tady se vždycky odfoukne. To nevidím no, poprvé. To jsem viděl u Forda víckrát. Dobrý den, tak jsme na tom Mondeu. A úplně začnu tím, a už to tady vlastně dělal Libor, že jsme teď měli zvedlou rezervu. Strašně často jsme viděli zateklý ty Mondea v kufru. Byly mokrý kor z Dánka, by to člověk taky předpokládal. Ale to je všechno hezky suchý. Jo? Viděli jsme několik Mondej, které byly fakt jako mokrý. Takže do kufru nám neteče. Já myslím, že připadat jako taková informace trošku legrační, ale potom je s tím problém na těch autech. A nicméně na to, že to je z Dánska, to vypadá dobře, já jsem se nejvíc bál toho podvozku. Podvozek je za mě v pohodě, je takový jako vojněný, to tam z těch zim je, jo. Ale není tady nic atypicky špatného nebo divného na tom autě. Má to tady tažný zařízení. Prostě vždycky Dánsko bude větší jako víc jako využitý ze spoda od soli a od těchto věcí než evropský auto. Ale nebývá v tom rozdíl, ono jestli koupíme to auto někde v Mnichově, ono to je podobný. Zkusíme vyndat tažný. Nakolik bude vorezlý. Normálně jako auto z Bavorska, to bych se úplně nebál. Až je to dobíhá. Pěkný, to běží hezky. Tady je to trošku špinavý. Až nevím ani, jestli neměl nějaký zvíře, ale spíš mi přijde vorvaný. V tom kufru jako fakt vozili bordel. Je vidět, že oni nemají takový vztah k tomu, ale já to i tak znám z těch severských aut, jo. To samý je tady takhle odrbaný. Ale víceméně to je na tom to nejhorší, pak ještě pneumatiky. A jinak jsme s tím autem jako docela v pohodě. Tohle je utržený, jo, ale to jsou fakt jako korunové položky a nemyslím si, že to má tu velkou cenu jako tohle řešit na autě, který je na takový v uvozovkách spodní cenové hranici prostě, jo. Pojďte se pojďme na to auto zvenku, zvenku je hezký, zevnitř je špinavější to auto. Dáme k tomu servisní knížku a do 193 tisíc to chodilo vlastně jenom do Fordu. Bohužel tím, že je to z Dánska, píšou to tam dánsky ten servis, tak já přesně nepoznám, co tam mění. Možná by v českém Fordu vám podle Vinka dokázali to říct jakoby v tom ekvivalentu těch oprav jako do češtiny, jo? To já nevím. Ale my, když vidím třeba výpisy na německých autech, tak to taky bývá německy někdy a někdy to je česky právě. Tak, pojďte se podívat, já vám to takhle tady zaberu. Připadají nám v jiné barvě nárazníky. Myslíme si, že ten zadní byl sundavaný, na té jedné straně to víc vidět. U auta v této ceně mi to nepřipadá nic důležitého, ale tady víc je vidět ten rozdíl barevný. Je tady hrozně ďubek. A to je přesně z těch zemí severských, kde víc jako oni něco sypou na silnici a pak to víc lítá na auto. Bývají i přední okna voďubkovaný. Jak tady máme? Tady máme i vyloženě malinko prasklý. Ale a tady u těch radarů taky. No. Určitě bych se minimálně to auto, to okno teď nějak je, by technickou mělo projít. Já tady nic nevidím velkýho, jo. Tady je jedna taková prasklina, ale tam mi připadá, že je zalepená tady, jo. Každopádně bych si na to udělal pojistku. Je to vyhřívaný přední okno, takže bude potřeba si potom udělat v plný výši, jo, tu pojistku. Aby vám to potom pokrylo. Je vidět ten drátek, co v tom je. Tak, jdeme se pojít dovnitř. Jinak, pneumatiky jsou na vyhození, úplně vzít, vyhodit, zahodit. Tady jsou sjetý. Tady už jsou jakoby toho Ačka a ten vzorek je jakoby velmi slabý, jo. Samozřejmě, když s tím přijedem, kolik mají milimetrů? 3? 3 milimetry, no. Zadní 4, ale ty kraje, no. A takže technickou s tím jako projdete, ale chtěl byste je vyměnit, já určitě bych na nich nejezdil. Stav kilometrů je 199 tisíc teďkon a poslední servis byl ve 193. Brzy jsou na tom jak, Libore? 80%. Jo, takže ty jsou dobrý brzdy.
se vám to bude líbit, my se s tím autem půjdeme projet, tady je taková dálnice, tak na ní bychom najeli. Ještě vám to zaberu tady, protože ty video pohledy jsou vlastně stejně vždycky takový nejlepší na tom autě. Železné věci nemají nikdy žádný kit nebo tak, jo. Že nám to rozhodně nepřipadá nějaký auto po nehodě nebo něco takového. Tady máme pak větou tu, jo, je tady trošku v autě mokro, ale je to tady na těch koberečkách. Dál nám nepřipadá, že tady je mokro. Možná to auto umyli, tak to tam zůstalo, jo. Neumím říct, proč to tady je, ale není to vytopený, že by to bylo vytopený, ale je to prostě mokrý, jo. Tady máte ten výpis té servisní historie, ten jsem vám fotil a posílal. Tak bude stejně nejdůležitější, ta převodovka bude nejdůležitější, aby nekopala nic. Já mám špatnou zkušenost s těma automatickýma převodovkama u těchto aut, že si někdy dělají, co chtějí prostě, no. Z těch optických vad vám ještě chci ukázat, tady malinko zborcená sedačka, což jako o 200 bude, ale má se s tím dá sedět. A pak tady máme lehce malinko štíplý světlo, neměnil bych to, vůbec bych se k tomu nevyjadřoval, ale tady prostě to je takhle. A my chceme ukázat, kde je ta stropnice? Musím takhle dozadu. Je to trošku jako špinavý strop, no, ale no. To je prostě minimální. Prostě k těm kilometrům prostě patří. Ten nejvíce špinavý ten kufr, ten by mi vadil. Nicméně, když to někdo hezky vyčistí, tak to tak vidět nebude prostě, no. Tak jsem se s ním chvíli bavil a říkal jsem mu, hele, Šimo, já bych si koupil novou A8 za 40 000 než tamhle ten S-klas, jako jo. A on říkal, hele, s Audinou je to tak. On říkal, když se podívat na novou sedmičku, jakoby na novou sedmičku Bavoráka. On říká, to vypadá jak z jiného světa. Když se podívat na nový S-klas. A on říká, abyš se pojel na A8. Už se tady o tom dohodoval spoustu lidí, říkají, tak vy vyměníte na autě světla, jinak je to A6, a chcete to tolik peněz, jste se zbláznili, proto ty auta jdou tak dolů. Já si myslím, že A8 bude nejlepší koupit, protože za ty peníze člověk dostane hodně, co to píšou, jo, že máme furt to tažní zařízení vzadu. To píše otevřeně. Je tady vidět ta dňupka trošku. Je tam vidět. Ale to bych... Tam je v kraji. Hele, kluci, to je hrozně. Nejdůležitější je ta převodovka. To prostě poznáme hned, tak se rozjedeme. To prostě buď bude hned cukat, anebo to pojede dobře. To takhle s těma Fordama je vždycky. Já jsem si jen tak bavil a on říkal, hele, mě to už říkali známí. On říkal, vem tři vysoký třídy aut, postav sedmičkovýho Bavoráka, novej S-klas a vedle tu A8. Vzal bys si z A8? Jsi blázen. A on říkal, nevzal. A on říkal, no tak vidíš, proto ty auta nemají cenu. A říkal Audina, že má celkově problémy vůbec prodávat auta, že je úplně v prdeli Audina. Kluci, pojďte si, ty bazary jsou úplně jako jsou plný, ale nikdo tady nic nekupuje. A je normálně běžný den, ale. A to jsou jako velký hráči tady ty bazary. Ale stejně cítíte, jak ta převodovka tak dělá takhle se chovají všechny ty převodovky. Je cítit, no. Všechny se takhle chovají, všechny. U těch Fordů. Takhle podobně se chovala na té Kaskádě ta převodovka. Jsem si některý tak chovají blbě, ale zatím jde dobře. Zatím podřazuje všechno super. Že tam neskočí vada, jak by jsem byl v pohodě. Uvidíme to na té dálnici, teď to poznáme hned. Stejně, když se projížděl toho S-Maxe a nařadil hrozně teda. No. Já nevím, jak tam popsat, normálně, jak popsat ten průběh. Ona je jako kdyby hned nastupovala. Ona se chová jak dvouspojka. Já nevím, co to je za převodovku tady v tom. To by měla být klasická, nevím, vůbec nevím, jaká tam je převodovka. Ale chová se jak DSGčko, ona hned nastoupí, jakoby, jo. Ale nesmí podcukávat nebo něco. Ale on taky říká, já mu říkám, hele, vedle prodávají, potřebuji no, pustit. A on říkám, vedle prodávají obytky, jako si prodával dřív, oni tě kopírou ty Turci, viď. A on říkal, jo, ale to jsou Turci, ty berou všecko. A já na 10 obytek vzal jsem jednu, říkal. On prostě říká, buď je to hezký, nebo to není. A on nerozumí o tom vůbec. A má hezký auta, fot. Vždycky měl. No. A takhle to ale dělá ta převodovka, takhle to má být. A teď by mě hezky samotné vyzradit, jo, tady dobře. Tady je úplně výborně ta převodovka. Úplně jde naopak, jde výborně. Ty gumy, kluci, to takhle poobsáváme, to je jasný, jsou úplně vyřízený ty gumy. A to nejsou ani good ridy, ale jsou úplně dojetý. Ale jsem zrovna good ridy. Good ridy, co ty pravý? Protože všichni říkají, good ride to znám, a já říkám, neznáš. To good ride nezná nikdo, to není good ridy, jo, good ridy znám. A jsou dobrý, nejsou, ale nedělají nic. Kluci, to auto mně se ale líbí jinak to auto. Ani jsem mu jako nečekal lepší z toho Dánska, ale on měl těch aut pár jenom po Německu za tyhle ceny kolem 11 000 euro. Pár jich tam bylo, jo, ale to byly vždycky buď hrozný dálky, nesmysly, anebo taky takový podivný prodejci prostě, no. Šimo je v pohodě. Topíme spodek té sedačky, nevím jestli zadek, ale spodek mi, jo, já ještě musím počkat. Tady je dobře to auto. Kluci, ta převodovka vždycky divná na těch Fordech, tady je v pohodě. Takže už auto projíždíme.
A za studena se chovala ta převodovka výborně, tak jak má. Oni jsou vždycky jako lehce neklidný, ty převodovky, ale tahle je dobrá. Nicméně výměnu jsme tam neviděli v té servisní knížce, takže tam bych se potom poradil o té výměně. Jednou mi někdo říkal tenkrát ve Fordu, že ani ve Fordu to nedělají a že jsou firmy, které to dělají, když tak. Jo? A protože některé ty převodovky mají doživotní náplně, prostě od výrobce. Ale tenhle star rozhodně jde tak, jak má. Testujeme teď, podívejte se podle toho budíku, testujeme odstupový tempomat, ten nám funguje, takže dám bliknu, začne si ho to přidávat. Zatím jsme z toho nadšený, jak to jede. Ono samozřejmě, jak jsou tady světý gumy, tam je takový horší jako jízdní projev toho auta, jo? Protože cítíte každý kamínek do toho auta. Kolik je tady? Ono tady jenom po jednom nahoru. Dáme 120. Jinak opravdu se nám to líbí, jak to jede. Jede dobře, to auto jede úplně v pořádku. Diagnostika byla čistá, nikdy jsme nic neměli. Převodovce v motoru všechno čistý, že jo, Libore? Všechno čistý. Všechno čistý prostě, no. Že ještě jízdně k tomu. My to tady hodně jsme trápili teď na okrskách, aby jsme viděli tu převodovku, že je fakt dobrá. Jinak bych stejně doporučoval tu výměnu toho voleje. I když je tam doživotní, tak jak bys to přivezlo, tak bych doporučoval si to udělat na tom, no. Ale pokud se nám tam ani nenapíše žádná závada, což se nám myslím nenapíše, tím, že nám skočili za polubce, tak za nás je jako v pohodě ta převodovka. No. Je to prostě Ford, ke to je. No. A pak mám problém s tím, říkáme s klukama, že to má 140 kW, ale neletí to jako na 140 kW. Jo. Ale to může být i někdy tím, že se to tak jako motá po městě to auto, že to prostě není tak rozježděný v uvozovkách, nebo že dlouho stojí. Jo. Podívejte se, jak jsou tady zelený ty okna a to chviličku stojí to auto prostě. No. Jinak ten motor jde čistě, to je všechno v pohodě prostě. No. Prostě u auto, který má na to 200 000, je vždycky všecko jako riziko prostě. No. Jako v téhle ceně, tak to prostě je. Jo. Tady ono to je jedno s druhým prostě. Jo. Trošku vorezlý brzdy, dojetý pneumatiky. Jinak já už to auto do zblbnutí přidávám brzdím a tak. A čím díl jede, tím se jako víc probírá, jakože líp reaguje prostě. No to auto dlouho stálo a mne ten prodejce říkal, jo kluci, projeďte to, protože já se s tím ani nejel. Mně to přijelo jakoby z aukce prostě. No. Že my jsme s tím docela v pohodě, ale říkám, musím jaký myslet na to, že to je takový jako levnější auto prostě v uvozovkách. No. Ještě zkusím, že fungují ty ostřikovače, to je z těch severských zemí, to bývá často nefunkční. Jo, funguje to super, perfektní, perfektní. Jo, protože ono to, navíc, když to auto jakým způsobem je bouraný, tak vždycky jim to taky nefunguje, jo. Ale jsou tady dvě dupky ve okně, ale poprvé si myslím, že s tím projdete, to skoro není vidět. Jsou tady dvě dupky, které jsou skrz, jsou tady a někde tady, ale myslím si, že jsou zalepený nebo něco, není to takové klasické, jako když máte rozbitý okno. Ale naše doporučení je to, že si nemyslím, že seženeme lepší to auto, že z nás je to fakt jako hezký Ford, nemá tady ani žádný podivný věci, co jsme vždycky viděli, vytopený kufry, kopání, vřazení a tohle, to všecko je hezký na tom autě prostě, no. Mám se vyloženě jako to auto líbí. Libore, hele, pojďte to zmáčknout. Jak jsem kupoval tu A3, pamatujte, jak jsem říkal, že to je dvouhmota, já ani nevím, co tam se lidi, já vím, hejtovali úplně za všecko. No. Tak tohle to je dvouhmota od té A3. Moment. Říká, že úplně, ale úplně K.O. No vlastně, no. Jak jsem říkal, to v těch malých i různě cuká a tak, to je ono. Jsem trefil dobře ve finále. Jinak ještě vám furt neřeknu, co se tam vlastně stalo. S tou Audinou mám to vás připravený a stalo se něco jiného, co skoro nikdo nepředpokládal. Proto se nám to auto zastavilo. A byla to věc, kterou jsme nemohli dopředu vůbec vědět. Jinak mi to auto znova napichujeme tady. Takhle je pravý nápis Goodyear, takový hezký nápis, sympatický. Ne jako to Goodride. A jedeme znova, tady projíždíme převodovku, co? Libore. Odpověděla nula chyb. Jsme výborný. Tak to jdeme znova tady ještě dát zákazníkovi. My se s tím autem v pohodě, mi se to auto jako i vyloženě líbí prostě. Jestli bych chtěl prostě Mondeo v automatu, tak tohle je fakt jako ten stav, jako ve 200. Ve 200 nic lepšího stejně neseženem. Vlastně, ve 200 nic lepšího nebude prostě. No. A je hezká perle, je hezký to auto. Mně se líbí to auto. Jsem rád, že už jim koupíme nějaký auto po dlouhý době. No. Kluci, počítej ten znak, že to jezdí nahoru dolů. Ford Connected. Hele, Ford má teďko novinku. Ale, Libore, Ford má novinku, že mu funguje stahování v okýnech. Že máte napsáno, že jezdí nahoru a dolů. To není možný, že to tady mají. Tady to je takhle napsaný. Ford Connected. Umí jezdit nahoru a dolů to okýnko. Ještě, že nemá do stran. Ne, hele, to auto je hezký. Libor na to kouká. A ty pneumatiky jsou z 24. týdne 2019, takže to auto najelo 200 000 na pneumatiky. Kluci, víte proč? Oni měli zimní. Dánsko bude mít zimní půlku roku. Takže oni mají na to třeba kilo. Ale mají na to fakt kilo prostě. Protože Dánsko je kluci stejně celý zimu, tam nikdo nejezdí na letních v Dánsku, tam mají z nich Ford, ale ta jsou fakt původní pneumatiky, ale my si jako ani nemyslíme, že koupíme hezčí auto, jo. Ta perlet je na tom pěkná, je to hezký to auto prostě, no. To se mi taky líbilo, no.
Je fakt hezká, nám se to auto, nám se to auto líbí. On furt říká kolega, ať vám řeknu o těch dupkách, ale to bude na každém autě. Zkoušeli jsme i ty ostřikovače vepředu. Ale a ty ostřikovače taky fungují, to je důležitý, protože já jsem často viděl nefunkční u těch aut ze severu. Protože ono, když to různě zamrzne, tak to potom zlobí potom, no, na tom. Já koukal na recenzi o tom autě, a že mu řekl úplně to samý, že to je na pohodu auto, že to není žádný závodák, o té převrce řekl prý to samý, co já, no. A takhle mají být ty převrce, já takhle znám z toho Forda prostě, no. Takhle to je, on je malinko hlučnější, ten motůrek, takhle. Hele, jdeme do toho, mně se to líbí, tak já vám ještě potom cinknu. My teď tady uděláme protokol, letíme na jídla, uděláme to online všecko. Díky, jo? Jo, jo. Díky, zatím, naskle. Jenom v rychlosti, ať neotravujeme, hele, je sluníčko, pojďte se podívat. Že na tom předním nárazníku nejsou žádný skrábance. Z týmičky, jo, protože nechci být fakt za blbce a vadí mi, že ty lidi takhle to vlastně hejtujou. Pojďte se podívat, tam nic není. Vidíte to? Nesou tam škrábance nebo ne? Tak by to bylo vidět na sluníčku. Není vidět nic. Tady je škrábanec, ale když tady dáme prst teďko, Libora, já tam takhle je... Tak tady je škrábanec, ale je takhle rovně, to jsem neudělal já. Jako kde jsou ty škrábance, jak o nich mluvili? Je to prostě za mě je to prostě směšný, že to všichni takhle přehání a já prostě takhle nemám, takže já dál si padu podle svýho. Já nebudu říkat lidi, co chtějí lidi slyšet, já budu říkat to, co si myslím prostě. Furt to budu říkat. A když je, stejně jako když je někdo blbec, tak budu říkat, že je blbec a nebudu říkat, že je dobrý ten člověk. A tady na tom předním nárazníku by to bylo všechno vidět, kluci. Všechno, ten má nový nalakovaný, ale poškrábaný rozhodně není. Jako. Takže kluci, odjíždíme. Ještě jednou teda zopakujeme, že jsme tady říkali v autě, že jsme vlastně ani to auto nečekali, že bude tak hezký. Je to tak? Je to tak. Ani jeden jsme ho nečekali. Ale on říkal, ne, to... A to mi něco psal o něm, že má takový nějaký jako vady laku. Nebo nějak, on říkal, jo, tak je takový... Já ani si s vámi pak povím, co on mi psal v té zprávě. Ale psal, jo, tak něco tam je na tom autě, no. Jinak je dobrý. Ale kluci, jako ideální auto. Bílá barva, perleť. A on říká, tak jak jste mi to popsal, vy jsem to přesně viděl v testu. Kluci, já nesleduju ty testy, já na to nemám vůbec čas prostě. Ale řeknu rovnou, chová se to divně, nechová, nebo zažil jsem to, nezažil jsem to a tak, jo. I když teda, moment, jdem na to jídlo. I když jsem teda čistý amatér, že teda miju auto kartáčkem, to jako tomu věřím, jako jo. Já teď, že přejezu 200-300 aut ročně a všechny jezdí, to už je druhá věc prostě. Ale to nemá nic společného s tím košťátkem, jako to košťátko je důležitější. Ale ty mě vždycky dostávají a kdykoliv tam něco, jak my umí něco kartáčem, tak je to blázinec, totální prostě. Dáme si tady, koupíme si něco rychle a jedem. Kluci, pojďte ty nový modely, to je prostě fakt nuda. Ty nový Audiny, to je fakt nuda. Kluci, a tady je hrozně dlouho to auto tamhle nahoře. Vždycky jsem přemýšlel, že tam je motor, teď to vidět ze spoda. Tam chybí věci, ne, ze spoda na tom, nebo ne? No, výfuk tam je. Je takový očesaný ze spoda to auto, není? Jak to je? Je tam motor nebo ne? No, na motor nevidím. Ale vypadá takhle, že? Tak ho třeba nastartuju za pár let, ty vole. Kluci, jak jdeme si koupit něco k jídlu? Pak máme být na Porsche asi za 3 miliony a já nemám čas tam jet vůbec, ty vole. Jo, Audi jsou hezký, ale jak jdeme myslet něco novýho, tak se jim fakt propadnou obrovsky ty prodeje, to prostě není možný tak. Prodávající kupujícího spolu spojili, řekli, jo, pošlete si peníze, tady jim jsme radši zálohu, nám to neprodá, i když ho známe. Ne, fakt by to bylo škoda, blbý bychom nedali jiný auto prostě, jo. Dali jsme mu zálohu a jedem. Libora, viděl jste to, bez dokladu, tady všimu, ty máš 500, já jedu, pak, když ti to zaplatí celý, tak mi to vrátí, že mu to odečtě, no, to je jedno. Protože nikdy, kluci, tady ti prodejci, nikdy těch levných aut, na nás hodně jako tlače a říkají, bratře, vždycky, ty Turci, bratře, hotově, jo, smlouva trošku menší. A mi říkají, jak menší smlouva, vždycky to říkají takhle. A říkají, že chci žádnou menší smlouvu, tak jsem to nechal, ty vole. A on rovnou říká, ne, mě to jedno, pošlete, zaplaťte, mi to jedno prostě. Třeba auto z aukce, to není prostě nějaký vykuk, prostě on koupí auto z aukce a vždycky má servis. Kluci, já od něj koupil opravdu, já myslím, že takové jsem měl tenkrát 300 tisíc. Tenkrát nebyla drahá, tenkrát stala asi 200 tisíc, já měl natahání vleku. Kluci, tam byl servis do poslední chvíle, přesně jako tady. Mně se tam vůbec nic nerozbilo na tom autě. Jenom trošku mi snad kouřil jako filtr částic a ten kouřil celou dobu, co jsem to auto měl. A to jsem vždycky pak vypínal ve městě. Jsem dělal start stop, když to nemělo, protože ty auta za mnou tak vždycky dělali v tom v Stuttgartu, tak dělali. Já jsem to nemohl, když to pořádalo, tak to pak nedělalo, ale za studena to vždycky dělalo. A já jsem vždycky, sorry, já vypnul jsem, takže já jsem postartoval, vypnul rádio, hrálo, nehrálo, tak je to bylo. Dáme si jenom něco fakt rychlýho a jedem, protože na jídlo pojeme večer nějaký větší. Já tady sjedu a tady zase kluci to znám, zajedeme tady na klobásky, co patří tomu jednomu Čechovi.
mám radost. Máme sice jedno auto, ale máme hezký auto. Pro mě vždycky lepší mít jedno hezký, než pět jenom na prohlídku. Kluci, a tohle auto je těžší a lepší než tamto. Cítili jste to? Je pohodlnější tohle auto. Rozdíl 7 let. No a tamto je 2.19 a tohle je kolik? 2.13. Jede líp to auto. Protože to jsou narvaný ty prachy. Jako vždycky říkali, tam platí člověk za značku. To vůbec tak není. Prostě u těch značek se platí za tu kvalitu prostě. Prostě fakt to tak je, ale. Jak to, že neumí do dneška udělat Ford a Opel, že mají tichý motor, když jedou? Do dneška to neumí. A oni to pro ně umí udělat, oni to nechtějí udělat, nebo já nevím prostě. Dřív to tak bylo, potom Ford vlastně Volvo, tak udělal lepší Volvo trošku, třeba než ten Ford. Nebo tak, nebo zase měli ty různý lepší klasy.